Dobrý den, ahoj, nazdar, vítám vás. To nemyslí vážně. Myslím, myslím. Já jsem to tak chtěl, já jsem si to plánoval, Kubo. Vítám vás v novém díle podcastu Switch, ale dneska máme nějaké novinky, víš, Kubo? Ano. Vítám tu Kubu Brože, který už tady s náma felí nějakou chvíli, ale vítám tady i našeho nového kolegu. Mirka. Ty vole, Mirky, nazdar. Novej borec, který bude makat na Switchi. How are you? Vydělávat peníze tam na Spielbergu. Nazdar. I'm fine, man. Yeah. Takže tě vítáme tady v týmu Switch. Ahoj. Zdar, borci. Ahoj. Ahoj. A my si taky představíme nový pořad, který se jmenuje Switch Off, který budeme asi možná primárně dělat my tři. Takže to teď prostě všichni vyplý. Možná se do toho někdo nasere ještě. Třeba Šindy a Jirka Šimek. Naši další kolegové. Jestli jste si všimli, já jsem se kvalitně oholil, na rozdíl od Kuby Brože, který zřejmě neviděl video našeho kolegy. Já jsem se kvalitně neoholil. Myslíš Kuba Šindlář a holení? No já bych... Já mlčím, takže já nekoukám na vás. Mirky, vole, vítej a řekni nám něco, jak se máš? Hele, mám se dobře. No. Jo? iPhony vydělávají. Něco z nich je, no. Minulý týden jsem měl takovej... Co? Ne, já jako budu jenom v klídku. Minulý týden jsem měl takovej jako... Necítil jsem se tak jako dobře, nebyl mi úplně dobře, ale teďka už jsem fajn. Proč pak, Mirku? To... Povídej nám o svých problémech. To je takový, teďka nevím, prostě jsem se necítil dobře. Já no. Už asi jo, prostě no. Bylo taky jako období, kdy... Jsme se neviděli minulý týden. Nějak prostě mě nebylo dobře. No. No, ale teď je mi dobře. Ale Trávo, zeptám se tě na něco, na co se tě nikdo nikdy nezeptal, protože to nikoho nezajímá. Jak se máš? Kapesník mám. Na to se chtěl zeptat? Ne. Chtěl jsem se zeptat, jak se máš? Hele, mám se jako dobře, protože začalo jaro konečně. Dneska, včera vlastně. Jo. Včera začaly ty 24 stupně. Jo, dostal jsem úpal, jo. Je to dobrý. Je to v pohodě. A vlastně tímhletím debilníma kecama se ještě zeptám tebe, jak se máš. Pojď. Já se mám náramně. Jo. Posnídal jsem plzeňský. Všechno klape. Se máš jenom dobře, Kubovi. A víš co, víš, jak se budu mít ještě líp, když si tady tu prázdnou patronu vyměním za plnou. To je krásné. Ale už nemáš žádnou další patronu, myslí na to. To ani nechci, to bych tak musel pokračovat. Jak jsme domluvený, ty jsi mi vůbec neřekl, jako, že já povezu tebe domů, jako tvým autem. Nebo to... No tak, jsme tak domluvený, nebo nejsme? My jsme se o tom nepadlo ani slovo, ty tady otvíráš to... patrony, vole. Jako, ty jsi až střílet. Ale, a co kdybych vás odvez já? Můžu je poprosit a odvezeš svůj prdel a mě jako spolujezdce domů? No, odvezu, když se na tom takhle domluvíme, když si to řekneme. Nebo jinak, já si to odřídím sám, ale jedeš MHDčkem, to je jako v pohodě. Nebo... No teď v klidu, já tě pak budu vozit, protože nebudeš mi řidičák. No, proč já jsem nenavrhoval, že vás odvezu já? Teď nemáš řidičák. Mám. Máš nebo nemáš? Mám. Ale já nemám absolutně... Jako auto, no. A kolikrát jsi řídil za život? Já ne... Jo? Párkrát, jo. Takže jsi byl i párkrát střízlivý. Ale jednou jsem jel i za Prahu, jak se to jmenuje, jak tam bydlí Pinin, nebo bydlel. Benátky nad Jizerou. New York. Tam jsem jel autem a jel jsem tam s Honzou Uchem Duškem. Ty ve Dušek, no vidíš. A... Nebo Zélandě, nebo co je ono? A řídil jsem. Řídil jsem svého Seata Cordobu, co jsem dostal jako svatební dar. Měl si jo, Seata Cordobu. Měl právě, k tomu se ještě dostanu. A když jsme přijížděli do Hradce, tak začala jako průtr šmračen. A já úplně... Nesnáším řízení, je to absolutně auta vůbec ní nesnáším řízení. Říkal jsi to? Neměl jsi stěrače? Jo, to mě ucho zapnul. Takový ty víš, že takhle tam... Jo. A má říkám, hele, já to mrdám, já přes Hradec prostě nepojedu v dešti. Ale za Prahu mi to dál, řídil jsem na dálnici. Tyva tráva. Hej, jako... Jsi takový úplně dospělý najednou, jak vím, že jsi řídil auto, jako, tyhle, tak... A nedávno... Mám s tebe takový dospělý pocit, líbí se mi to. Jsem samozřejmě to auto ex-manželce nechal, když jsme se rozváděli, protože jako mě to jako nic neříká. Jako vyrovnání, tak si nechal tu korobu. Ne, my jsme se vůbec nevyrovnávali, my jsme byli v pohodě. A prostě jsem mi to nechal, jakože jí to baví a mě ne.
No a nedávno to otočila na střechu a to auto úplně rozstřelila. Fakt jo. A ono to, že se směl, doufám, že se jí nestalo. No nestalo, měla jenom nějaký naražený koleno, ale to. Ale normálně, absolutně. Naražený koleno, když otočíš auto na střechu. Tak si, jak si narazíš koleno? Když otočíš auto na střechu, tak dávě si bacha, vždycky si trošku koleno, čukneš do kolena. Berte si jo? Prakticky chrániče na kolena, když máte, vole, když očekáváte, otáčet auto na střechu. Ale auto jako na odpis a mě to absolutně nezasáhlo. Úplně mi to bylo jedno. Jo, je to jak já nevím, kdybych roztrh papír třeba. Prostě já nemám v autům žádný vztah. Ale to je tím, že ty nemáš, dvoje, ty nemáš vyvinutý jako city, cítění vůbec a tak. Já jsem si to všiml. Jako žádný? No, že ty jako, seš že jako... nemiluju svou ženu, děti nebo... No, že ty seš takovej jako člověk, nemáš vyvinutý city, seš prostě... jako emočně plochej, nahej. Emočně plochej, nahej, prostě ty seš jako... jak je ten výraz, kamarád to takhle říká, mě to hrozně baví ten... A ty jsi prostě taková jako lidská zrůda. Prostě, ne. Ne, já si dělám prdel samozřejmě. Ne, to jako dobrý, já jsem myslel, že se tady, totiž... začnete jako rozhýňávat se mnou. Jo, ani, jakože dobrý, my jsme tady úplně... Totiž... Ty vole, tak lidská si zrůda. Takže vážně, ten, Mirek, Ziggy, Freud, ty vole. Ty ten to nějak jako přehání, ne? Přece úplně jako emočně plochý, nejsem, to byla jako sranda. My jsme se tady teď totiž předtím domluvili, že tenhle díl bude o tom, že si ze mě budete dělat prdel. Ale bude to každý díl prakticky. Ale vůbec mě nepodpoříte. Konečně si na to přistoupil předem. Jelikož jsem neandrtálec teda. Ten mikrofon... Zároveň král. Je za play. Jo, je za play. Ale jenom, aby jsme teda... Počkej, ty máš jako starosti o to, jestli ti někdo slyší teď, jo? Ne, já jsem se ptal, jestli to mám jako dobře a on říká, je za play. Nebo tvoje slova vyslyší prakticky každý. No tak tohle bylo takový antré k našemu novému pořadu. A jenom já bych chtěl ještě jako říct, k tomu minulýmu týdne, tak jako my tady začneme podcast. Já jsem se potřeboval jenom rozhejbat. Jo, a my začneme podcast a prostě tak jak ti je a jenom já se jako jo, dobrý pohoda, a já začnu. No, minulý týden jsem se teda jako fakt necítil dobře. Nic, prostě měl jsem takový nějaký občas máš takový nějaký jako splín z něčeho, no tak jsem prostě minulý týden byl taky jako nějaký zasplínovatelej nebo něco, ale už jsem úplně v pohodě jako jo. Tak to jsem chtěl jenom říct, jo, nebudu bouchat, no. Tak to jsem chtěl jenom jako říct, no. Jo, že jako opět, a co se mu stalo, víš, jak se bude úplně celý internet, úplně všichni na celý planetě, se budou zajímat, úplně, co ten Marek, no. Stovky a tisíce fanoušků si tě žádali. Ten, těch sedm dní, co to bylo těch sedm dní, jo. Hmm. Víš, jak to bude každýho na světě zajímat. No. Tak jenom jako, že v klidu, prostě jenom jsem byl jako nějaký smutný, měl jsem nějaký jako splínek. Něco. Ale já teda musím říct, že jsi to neřekl ani nám jako v zákulisí, že si to prostě schováváš. No jste se neptali jako no, tak najednou jste se zeptali, tak já jsem v tomhle fér, protože jo, taky vždycky říct jako jo, dobrý, tak to je prostě no, tak jako aby jsme viděli, že jsme lidi a občas někdo, i když je jako v pohodě, lidi. Tak prostě může mít, jako lidi my dva, nemyslel jsem úplně jako všechny. Počkej, prostě... a neandrtálci už byli lidi nebo ne? Homo sapiens, jasně, jo? No a tam jedem, my už jsme jeli v té době. Takže ty už spadáš normálně kapesníky látkový humanoid, normální člověk. A ty to máš ten vývoj tady, ale který je ten neandertálec? To je někde předtím, ne? No, jo, a ty to máš na tom. Mně se líbí, jak jako... Jsi to vzal za svý, no. Vysoký ty nepřiznaný jako latentní geové, no. Tak ty nejseš jakoby latentní neandertálec, ty seš prostě přiznaný. Jako no, opravdu, že tak jako jsem z Český Třebový, tam to prostě také máme, no. Tam je nás víc. Tak to je super, se mi líbí ta elektrifikace a vůbec jak to tam všechno jako strašně rychle se to začalo hejbat. A už tam máte net, dobu. Jo. Ale jako je to přeslámu zatím. Přeslámu. Nemáme kabely ještě. Jo. Ale jde to ještě, docela. Ale ono to tady tou formou, jak je to pomalejší. Ale... Kilobyte za minutu. No. Dobrý. Je to takový ten, jak si načítáš to porno v 90. letech a takhle se ti to jenom ten obrázek po sekundách se ti jako... Jakože ten dick zajíždí jako... A ty dosáhneš vrcholu ještě předtím, než se zobrazí cokoliv, co tě zajímá. S čím ty tam lítáš s pacičkou? Co tam děláš? No, co vrtá v nose? Spielberg, že on je tam znuděný, rozumíš? Spielberg to ladí. On jenom počítá ty prachy za ty vteřiny, co mi tady, vole, prodřeme těma debilníma kecama. Tak on jenom, co si koupím, ty vole? Jo, tyhle kola se mi líbí na to kábry. On objednává v průběhu jak vidí, jo. Jak to cinká, tak už objednává ty věci. A teď kluci zabrali, takže bych mohl koupit tu dražší variantu. To vypadá, že tahle nová varianta, tohle dílo by mě mohla, by lidi mohla bavit, tak už vidíš, už to tam kliká, vole. Bávo. Tohle nemůže bavit nikoho, kurva. No. Už od Michala Jiráka si nechává radit, jaký si má koupit bávo, vole. Já se na to musím podívat. Bacha, no. Všichni, co mají bávo, jsou čuráci, to řekl Jirák, ne? Nebo tak nějak to bylo. Na kolik máš tě bavoráku? Dva, bohužel. Ale mám Jaguar, to mě trošičku jako zas... v tom čuráctví jako... To zas nás vyrovná, že nemám žádný. Já jsem měl Seat a už ho nemám. Kdo má dneska Seat, to nemá nikdo. Mají no právě, teďka. Já jsem byl poslední. Teďka Seatu je strašně moc. Fakt jo. Seat
Seat Leon Cupra je všude, sorry, no, to tě nebude moc, můžeš se napít zatím. Pohodě. Ale teďka, ale třeba jakoby luxusní odnož od Seatu je Cupra. To si teďka koupil právě jo, kamarád. Jo, to je takový ten zvláštní znak to má? Jo, jo, jako gamerský. Já jsem řekl, co to je za blbost. To je jako Cupra, no. Jo, a to máš, jak máš prostě třeba Lexus, tak je luxusní odnož Toyoty, jo, tak máš luxusní odnož jakoby Seatu je Cupra. Teď. Kurva, to jsem si měl koupit tohle, když to jsem viděli, na to dostal ty prachy, ne? No. A je to zajímavost jenom taková, my jsme to právě teďka zkoušeli, kámoš, byli jsme to s kámošem projet, to tě bude tráva strašně zajímat. A normálně ono to opravdu je to hybrid a dělá to jako, když ty tam nastavíš sportovní režim, tak to dělá zvuk, ale jakože vysloveně a jako začne to prskat. Jako to fakt audio. Jako vsteklý, ale poslouchej no, ale opravdu to dělá jenom jako audio. A já jsem tomu nevěřil, říkám, hele, jako, nebo my jsme oba dva nevěděli, rozumíš, on to auto měl jako nově a my jsme oba dva nevěděli, říkáme, ty vole, tak ty lidi kolem, když tady takhle jako tak čekaj, že tak si říkáme, hele, je to slyšet nebo ne zvenku, jak to jako udělali? Tak jsme udělali to, že on by to bylo jenom v kabině, pro tvůj pocit. To jsem tomu nevěřil. No. No a on mě teda, jsme se domluvili, tak mě vysadil, jo, a já jsem jakoby předběh napřed, že to jako budu točit a poslouchat a on, že jakoby teda to na ten sportovní režim a projede. A no, má to auto jenom a projelo normálně. Fakt. Ale vevnitř si to cítíš, že to dělá fakt jako ten zvuk to dělá pro tebe, pro tvůj pocit. Ale ten pocit máš fakt jako. A venku je to tak agresivní. Máš to pocit, že to je a jako ne, fake. No venku ne, to prostě projede auto. Je to autentický jako trošičku motor. To řve jako, ale protože to musí trošku řvát, protože to jako má nějaký malinký motor, jo, třeba 1.4. Takže tam máš nějaký repráčky, který to prostě ale jako vysílají ven, jo. No ven ne, právě říkám, že jako jenom do té kabiny, ty jo, neposloucháš vůbec, ty vole. To je takže venku to není slyšet. No, venku to není pískání hybridní jenom. No ne, to jakoby hybrid, to znamená, že to je i elektrický, i to, takže ty, když na to fakt dupneš, tak normálně se ti zapne jako benzínový motor a ten benzínový motor je jako nějaký maličký, takže tam projede v podstatě v obyčejný nějaký auto, ale vevnitř ten člověk se tam prostě jede v těch brýličkách, tak se šípa vrm, vrm a prskání a všechno. Takže je to fej. Jakoby jo, ale musím říct, že ti to ten pocit dá dobrý. Jakože vlastně ty se v tom, jde o tebe, že? Ty se v tom prostě cítíš dobře. Jako. Že jako jedeš 10, je to, ale dělá to. Hele, je to v podstatě jako když si pustíš hudbu v autě, jako třeba kvalitní sound system a cítíš se dobře, hezky to duní, hraje to, baví tě to. A taky si říkáš, ty, kaž by to ty lidi venku slyšeli taky tak. A oni ve finále vidí jenom debila, který projde dělá to. A ty vevnitř posloucháš úplně nějakou fakt jako libovou songu, která má spoustu různých. Ale tohle byla libová, zahraj mi znova. Ne, ne, ne. A tak o to, tak jako takhle bych to přirovnal, že jako ty máš dobrý pocit, slyšíš to dobře. Uh-huh. V podstatě jenom tak si říkáš, že by to tak slyšeli i ostatní, oni většinou neslyšejí nic z toho, tak to je i s tímhle. Jo, ale ten pocit máš dobrý. No, zvláštní. U nás český třeba jezdí mimo koňských povozů. Jak vždycky začne u nás český. Oni je postupně zakazují tam, i, no. I nějaký týpek, já nesem bavoráka, což má každý čurák. Každý čurák. Ale prostě tomu ten zvuk jde ven. Jakože jo, že on zatočí volantem a skřípe mu to. Pěkný ale on třeba jede jako 10. Jo, že vyjíždí od Billy třeba a dělá to. A ten nový bavorák nějaký ne? Já nevím, vole. Nějak. To právě zase, jak jestli já poznat, vole. Tak jestli mu něco jako skřípe, no, nebo jestli je to nějaký nový. Je to takový jako rádoby tuning, ale dělá to, jo, normálně to pouští jako zvuk, že každý třeba 10 vteřin, že on jako jede 10, pak jede 30. A neudělá to taky to. Ne, dělá to prostě takový ten zvuk, jako když jedeš, vole, smykem do zatáčky. Aha. A dělá mu to, vole, každých třeba 30 vteřin, takže on jde po rovince a to je divný nějaký, to česká cebová, no. Tam je jiný svět. To je zvláštní, to tady v Praze jsem teda neto, no. Ale no, to zajímavostka rozhodně. Je to dementní. Ale líbí se mi tvoje, jako ta nadšenost pro ty auta, to mě jako hrozně baví, takhle, když o tom někdo mluví, kdo jako koho to prostě nezajímá. Můj děda měl Trabanta. Aha. Jezdili jsme něm hodně. Jo? No tak to je dobrý, tak to je jasný, no. My jsme měli Wartburga, já jsem se za to strašně styděl jako malý. A to už tehdy byl takový jako Bavorákové. Nás vyzvednou před školu. A ty u té školy můj debilní fotr, jo, prostě narcistický, ale bylo mu to jedno, on jezdil tím zeleným, vole, Wartburgem, lokýtek, vole, z okna, víš co, a na ty ženský, vole, víš co, prostě nechápeš, vole, jako, proč já nemám jakou takovou absenci sebe, reflexe, jako měl on. Ale dobrý, a vždycky krám za náma přijel do té školy tím jakoby barvou přemalovaným svítivě zeleným Wartburgem, který když si ho nakopl, tak nejvíc, vole, vystřelil, ale opravdu ráno, jako. A teď ty spolužáci, a zrovna jsem chodil do třídy, kde prostě všichni, jako hodně těch spolužáků byli finančně zajištění, ty rodiny, takže jako měli prostě třeba ty bavoráky v té době a tak. A pán chodil na soukromou školu. A nejvíc se mi smáli, vole. Ne, to nebyla soukromá škola.
A já jsem se brutálně styděl. To je blbý. Brutálně. Jako, to dítě jako to vnímá jinak, víš co, prostě, jo? Teď bych, kdybych jel Wartburgem, tak jsem vlastně, vole, si cítím dobře, jako je to cool, jakoby, dojezdí Wartburgem, ale prostě v té době, prostě to bylo, jako kdybych měl napsáno na čele, že jsem socka, vole. Jo, a prostě nechci být kámoš. Tohle je takový to, no, tohle, já jsem to taky hrozně prožíval, jak jsem na ty auta. Takže to jsi od mala, jo, takhle jsi byl. No jasně, jako úplně, ale jako úplně, já jsem byl do auta, jako já jsem v tom ležel furt, já jenom časák, už jako malej úplně, ne, jako normálně auta, jako jsem miloval, že jo, a taky právě jsem tím jako trošku, když táta třeba přitáhl Fiata Cromu tehdy, tak to měl jako, já jsem hrozně tehdy trpěl, já jsem rozlišoval auta na dobrý a špatný podle elektrických okýnek, když jsem byl jako malej. Takže když táta přijel jako s Fiatem Cromou a prostě byly tam elektrický okýnka a ještě jako elektrický jako štíbr nahoře. No tak, to musel být. Já si pamatuju teď, jak jsem koukal z okna jako na sídlišti, když táta jako to přivez. A tak jsem jako koukal z toho okna. Protože já jsem se jako modlil, protože jsem si říkal, prosím, ať to má střešní okno, ať to má střešní okno. A najednou vidím, jak táta jako přijel. Tak tam stojí ten Fiat Croma pod tím. Já si říkám, yes, yes. A vidím najednou to střešní okno. A v ten moment ještě táta jako, že asi věděl jako to, tak to, a jenom to takhle. Vidím, jak tu, a jak to okýnko elektricky sjíždí a já úplně ojo. Jsem druhý den ve škole jsem všem říkal, vole, že mám elektrický okýnko a sjížděcí to. Já jsem jako to úplně a zvukařil jsem to takhle, takže jako to jsem ještě tehdy neuměl. A musím říct, že jsem tím jako taky to, no, taky jsem to prožíval. A teďka třeba, když jezdíme ráno do školy, Fiatkem, já tě potkávám, tak je jako by pravda, že já třeba u toho Fiatka já jako by vím, co mám. Za mě je to fakt jako cool autíčko a je to prostě fakt jako vtipný. Ale dovedu si představit, že třeba pro Amálku nebo třeba pro někoho, jo, ty spolužáci, co tam jsou, tak ty znají jenom nový bavoráky a když tam někdo přijede v nějakým, prostě tam třeba někdo jezdí v Rolls Royce jako a tak a najednou já tam jako přijedu tím žlutým malým Fiatkem, tak si dovedu představit, že by to třeba mohlo jako za pár let třeba jako vadit. Že by si říkali, že tvoje dcera je socka. No, nebo třeba jako moje žena, tak ta tam jako přijede, tak ona tam vlastně jako učí na té škole a tak ona tam jako přijede, takhle tam sedíme na skládaná rodinka v tom Fiatku, protože já nechci vytahovat jako Volvo na těch pár metrů, protože to podle mě škodí motoru, to máme taky vždycky. Ano, pí. Marek má Volvo, no. Ano. No ne, ale o to nejde, ale jako, no, aby to nevypadalo, že mám jako rodinný auto, jako prostě miniaturní autíčko, jako kam se prostě nezazná. Já si myslím, že právě ten Fiatek je naopak jako to, že tohle nemůže nastat. Jako, ty tady porovnáváš ten tvůj Abarth Fiatek, prostě úplně jako ojedinělý auto s něčím, jako je Wartburg v té době, kdy jezdil každý druhý Wartburgem. Ale je to vtipně, to jakoby směšný to auto, rozumíš? Je, ale jo, tobě jako, to patří, tak kdyby si vylezl z Hamra, tak si všichni řeknou Kristovi rány, jo, co to má jako, znamenat. No jasně, ale, to jo. Ale vylezíš to na tom Fiatku. Proč to dítě jako, jede v takovém Jeepu? Hele, tobě to jako sedí. Tím nechci na nic narážet, ale prostě ty jako jak to prdí, jak to jede, prostě takový jako svížný, jasně, je to stejně vytíkaný jako ty, prostě takový jako zrychlený. To auto mají rádi dvě sorty lidí, jo. Jako rozhodně to není auto, se kterým zbalíš holku, což jako nepotřebuju, já miluju jako moji manželku Klárku. Super, ale milujou to auto nejvíc, buď jako mají chlapi, který tomu jako rozumějí, no tak vědí, co to je, tak ty, tomu tak ty co to rozumějí autům, tak ty to mají rádi a pak malí děti. No jasně. Tak jasně. Ty na to vždycky, hele, malý, a pak vždycky vidím, když někde jedu, tak vždycky si koukám do zpětního zrcátka a vidím, jak si lidi dávají pěstí, protože já jsem to dřív neznal, to se nějak hraje už strašně jako dlouho, že když vidíš žlutý auto, tak musíš říct žlutý auto. Aha. A ten, kdo to neřekne, mu dáš pěstí, nebo tak nějak to něco hraje, jako, se hraje jako, něco jako se zeleným trabantem, že se muselo třikrát poskočit, taky jste to hráli? Tak to ne, jako to neznám. My jsme měli sanitku a že jsme musel udělat čtyřku nohou. Jo, no tak. Projížděl sanitku a jsme udělali čtyřku. Fakt, tak to vůbec neznám, ale vím, že s tím žlutým autem je to asi fakt rozšířený, že kdykoliv někde jako projedu, tak vidím, jak někdo se jako hyňá a dávají si pěstí nebo něco. Mm-hmm. Tak to je jako vtipný prostě. No. A nebo si říkají, ty, to je Marek pro každé svíče, my jsme ho viděli. No určitě, no, a takhle si dávají pět, no, jako, no, jasný, no. Pět. To asi. No takže tak, no, takže si dovedu představit, že pro někoho to musí být, rozhodně já si třeba myslím, že nejvíc svobodný člověk musí být fakt jako třeba někdo jako tráva, když tě prostě nezajímají auta. Normálně, kdybych já stal před nějakou jako sudičkou a ta by řekla, hele, až budeš normálně narozený, tak buď to tě můžou zajímat auta, nebo vůbec tě nebudou zajímat. Tak já bych fakt chtěl, aby mě nezajímali. Já to vidím na lidech třeba jako Daneček, jo. Nebo prostě lidi, kteří to mají úplně uprdele, jo. Třeba prostě on si pamatuju, jak si počil od táty ten nějaký novej Mergel a přijel v tom, a jemu je to úplně jedno. Jemu je fakt úplně jedno, jestli by přijel v tom Moskviči nebo to, že mě to jako když máš rád auta, tak seš prostě finančně to jako je to tlak na tebe, protože prostě já mám auta, co bych si chtěl pořídit a nikdy na ně mít nebudu. Hmm. A pak jsou lidi, kteří auta vůbec nezajímají. A tady ten problém jim odpadá. Zajímá je v podstatě v životě jenom bydlení
a pak možná jako cestovat a jinak jako mít se nějak v pohodě. Hmm. A přitom to auto umí být fakt jako obrovský. Ale tyhle věci se můžou měnit. Ale do 33 absolutně auto nezajímaly, neměl jsem mě řidiča. Jasně. Jo, a teď, jo, ale myslím si, že člověk, toho auta nezajímají, prostě, fakt mu závidím, protože je úplně svobodný prostě. Hele, tak jako zase můžeš být závislý jako na jiných věcech. Jo, já to mám třeba to takové... No, ty potřebuješ na to pivo hodně, no. Tak no. Pravda. Takhle jako dobrý, spjatý, tak nahrál, spjatý. Kluci, tu síťku máme podsaď, jo, a on ti takhle nahraje. A ten přejdeme balón s nápisem Argus. Jo. Ne, ale přejdeme já to třeba mám, out, no, já to třeba mám, ne, o to nejde, ale já to třeba mám takhle jako se vším, co mě začne hrozně bavit, tak do toho prostě jako taky vrážím, jako neříkám neskutečný peníze, ale prostě já třeba začal mě bavit basket a začal jsem koupat drezy. Jo, potřeba jsem mi nejlepší balón, jo, a jo. Tomu rozumím, ale to, je to forma zábavy, nekoupíš si balón za 1 480 000 ale bez DPH. Já jsem měl těch drezů třeba během půl roku třeba 50 v té sbírce. Jasně. Jo, no, dobře, což taky není zrovna. Ale taková radost, no, jasně, si můžeš dokupovat. Jenom říkám, že někdo je závislý na tom starat se o auto, někdo je závislý na tom věšet si doma drezy, který už tam nemám, protože se mi tam nastěhovala žena, nevím tam místo a... Milu tě, miláčku. Jak ona věď, co si to dovolila, takhle se vezmete se nastěhovat, věď. To opravdu, co ty ženský, ty ve. A já jsem jako nechtěl, ona tam stála za těma dveřma. No, teď jsi byl nějaký jako vzatý celý, no, věď. No, tak... a najednou jsem měla ten papír u ruce a tak. A no a jinak teda, když jsme u těch aut, tak vy jste byli někde na nějakém tripu spolu, chlapci. Tehdy jsme si dali tripa na poslední spolu. Já jsem si třeba nikdy nedal tripa. Tyvo, tak jste byli na výletě. No, ne, nebyl dobrý, byl dobrý. Ne, nebyl. Byl dobrý. Fakt? No. Ale byl dobrý, jo. Dobrý vtípek, hele. No. Kde jsme byli? No, hele, byli jsme v Španělsku. Jak já jenom řeknu, jak to začalo a předám slovo tobě. Ne, já to nechci říkat. Jenom, jak to začalo a jak to skončilo. Jenom, jak to začalo. Prostě, hele. Já jsem zrovna nějak jako si řešil v hlavě, že bych chtěl... Jakože mi chybí v životě, že rodina všechno tak jako, já je miluju, všechno je úžasný, ale prostě chybil mi nějaký jako ventil. Nějaký jako ventil, jo, tím ještě jak nepiju a to tak jako nějaký jako dobrodružo zažít nebo něco takového. Prostě něco. Najednou přijde za mnou Kuba, že si vyhlíd auto někde ve Španělsku a že je jako úžasný a nějaký takovýhle. No počkej, upřesni to, já jsem tě vezl do práce. Protože já Miorečka občas si na něj vzpomenu, skoro každý ráno napíšu. To je hezký od tebe. Chceš za 10 minut odvést do práce? To je hezký od tebe. Ne, ještě se mi nechce. Ale je to hezký jako od tebe. No. No, takže jsme jeli do práce a já jsem Mirkovi sdělil, co? No, on mi sdělil, že si našel nějaký auto krásný ve Španělsku někde, jo? Jenomže já jako tím, jak mě ty auta jako zajímají, tak už jsem se takhle bavil s miliardou lidma prostě a každý vždycky, já jsem si našel někde prostě z Řecka, začneme z Řecka přitáhnu, jo, a každý a ty se bavíš se samýma dementama, každý... nebo co to tady teď bude jako, to bylo to šláka, tím prostě, to jste automaticky vy, co si chcete tahat jako auta z ciziny vždycky, jo, já jsem zahlíd, vole, někde, jo, v Řecku, jenom to navoložíme, vole, od někoho to, jo, tak já si vždycky říkám, jo, jasně, jasně, dobrý, jo, a tak takhle přišel prostě Kuba, jako, slin tady, jo, to si našel. Tak říká, jako, že našel ve Španělsku nějakého bavoráka úžasného a že to je jako celý skvělý a tak, tak já si říkám, jo, jo, prostě jako dobře, jak jsem mu to odkejval, jako, že to beru vážně a tak, ale ve finále jsem věděl, že prostě no takhle, není šance. Ty jsi řekl, ty jsi projevil, jako říkáš, ty vole, to jsem vždycky chtěl, ty vole, pojďme to udělat. A mě, já jsem se ti to vlastně bál říct, protože jsi zase, jak tě znám, víš, a nemáš po ránu třeba úplně nejlepší nálož, jsem čekal, že mi říkáš, ty vole, no jasně, vole, zase vole, někam s sebou pojedu, vole, mě chceš využít, vole, abych ti pomohl. Ale to odřídit, vole. Ty jsi byl najednou úplně nadšený. Já říkám, ty vole, tak vlastně... A to si nečekal, že to moje nadšení. Protože to bylo týden na to, co já jsem v hlavě si uvědomil, že bych chtěl zažít nějaký dobrodružství. Jenom někam na chvilku vypadnout. Já jsem to a najednou ty přijdeš úplně random s tím, pojeďme pro auto, který jsem nikdy v životě naživo neviděl, poletíme pro něj do Španělska, tam to auto koupíme, pokud to nebude úplná plechovka a pojedeme s ním x tisíc kilometrů zpátky. No a to mě úplně si říkám, ty vole, to je prostě přesně to, co bych chtěl, jo. Ale nevěřil jsem tomu, jako jo. Takže vlastně to bylo od první chvíle jasný, že pojedeš, jo. Jako... No, ale jako to, no. Pak teda se to chvilku táhlo, že jo. A... Pak se to bylo třeba fakt měsíc, dva. No. A pak si přišel nějak, že z letenky, jako opravdu. Jo, letenky byly jako vtipný. To jsem začal jako věřit, no. Takže takhle, celý jsme to jakoby dohodli s Mirky, on si domluvil doma termín, že jako od do dětem řekl, že jde ke mně na chatu, pak bylo teda těžký vysvětlit, že mám na chatě oceán, ale dobře. takže jsme se domluvili, že teda jedeme, no. A začal se to všechno komplikovat, že jo, trošičku, nebo takhle, jako
Ani moc ne, ale v jeden moment to vypadalo, že to celý spadne, protože já jsem špekuloval a opravdu jsem objednal letenky, koupil jsem letenky za 1200 korun jednu jako do Viga. Vigo je 3000 kilometrů tamhle u Portugalska někde, jo. A píšu Mirkemu, hele kámo, za 1200, jako ty vole. To by přišlo na nádherný, to byla povinnost, jenom se tam podívat. A to ještě, to stalo ještě 1200 proto, že jsem za 400 nám koupil jako, jakože sedíme vedle sebe, jo. Jinak jsem to nemusel kupovat. Že by to stalo 800 korun prostě třeba. No to je jedno, prostě tak jako úplně vítězství, že jo, prostě jo, máme vole zadarmo letenky. No a takhle si ležím den před odletem, útelky, všechno zbalený, tohle to říkám, ty vole. Já jenom... No? A nechám tě. Že já jdu večer, jdu do postele a tak nějak jako už jak usínám, tak si říkám, ty veď on vlastně říkal, že letíme přes tu Británii. A oni vlastně už nějak jsou někde to, ne? Oni už jako nejsou tak úplně v Evropské unii, ale říkám si, hele, teď my budeme v tom vestibulu jenom. To bude v klidu, dobrý. A šel jsem si lehnout. No, a s tím jsem usnul. A ten moment si mi asi předal tu myšlenku zase na dálku. A já se koukám na nějakou píčovinu v televizi. Den před odletem. Den ve 12 večer. Ve 12 večer seš, už všechno máš zbalený, tohle to všechno naplánovaný, zakoupený Airbnb, prostě tohle to všechno máš, celý ten itinerář, ty cesty, úplně všechno. A najednou mě právě napadlo to samé, co tady Mirka. Ty vole, Londýn? Teď ty buzeranti už nejsou vole v Evropské unii, ne? Ale říkám si, ty vole, dobrý, teď nás odbavili na základě občanských průkazů, ty skurvenci dali nám letenky všechno, prostě, že jo, jenom... dali nám normálně, vydali nám palubní lísky, vole, tak no to mě upozornili, jako, no. To by nešlo na občanku. Ale furt mi to neříkám, to je nějaký divný, tak to zkusím vygooglit, no, tak jsem zagooglil, že jo, tohle to, a tam prostě jasně napsáno, že na území Británie pouze s pasem. Říkám, ty vole, to ne, to prostě jako ne, to nemůže to celý spadnout. A neměli jste ani jeden pas, předpokládám. No, počkej. No. Okay. Tomu se dostaneme. Dobře. A naše sousedka pracovala dlouhý roky na letišti a tohle to tak Míša jí napsala a ona, no hele, myslím si, že se nic nezměnilo, že to prostě tak je, jo. Říkám, ty vole, takže jako dva ze dvou špatně, říkám, dobrý, vezmu telefon a volám, ty vole, na tu posranou Ruziň, tam vole nějaký znuděný dylině, která to zvedla, říkám, hele, prosím vás, chci zeptat, já mám zítra jako na 10. objednaný letenky, normálně letíme s Ryanairem, blablabla, do Londýna. Jenže mám takový problém, nemám pas, nevadí to? A ona, vadí. A já. Vadí. A teď jako ticho, takže... Takže jako to nejde? A ona, nejde. Řekla mi dvě slova. Vážila slova. No, úplně jako vážila. Naprosto stručná a jasná. Si říkal, že další idiot, co mi volá prostě, co si nezjistil, jako kam letí a co je potřeba za to, za dokumenty. No. Tak já říkám, tak jsem tam vykoktal jako to děku a úplně mě polila taková ta vole, jak když tě vytáhli na střední škole, vole, k tabuli. Znáš to, takový to... Jak, když si říkáš, teď třeba, hlavně ne teď. No, teď hlavně ne teď. Ty si říkáš, pokaždý, jo. A najednou, seš to ty a úplně, ty krávo. Proč k tabuli? No. Jasně, úplně pole jenom. Pole, no. Jak budu tu pětku léčit teďka. Každá ta molekula v těle, vole, úplně rozpálí. No. Takže tohle mě polilo a říkám, ty vole, tak to jsem čurák, ty vole, úplně jsem tam začal vyvádět a moje holka byla úplně skvělá. Říká, ne, počkej, to vymyslíme, to se nějak zachrání, tohle to, tak to posuneš. Říkám, nemůžu to posunout, je to domluvený, on si vzal volno, ten týpek, co mi to prodává, tady to všechno domluvený, tohle to. Takže jsem tam chvilku panikařil. Tak jsi říkal aspoň, že Mjork aspoň má pás. No a přesně. A tak jako Míša mě uklidnila, říká, hele, tak prostě v pohodě, tak pojď objednej letenku, která nebude přes Londýn. Šlo tam letět i přes Madrid. Tak jsem to, vole, nasral do toho Google, nebo ne do Google, třeba do toho Kiwi. A vole, 12 000 letenka zítra prostě. A úplně říkám, ty vole, ty jenom desetinásobek toho, co jsem vlastně zaplatil předtím. A vole, jak jsem si tam dávali pět, vole, říkám, dobrý, a ona. Hej, ale co je na tom paradoxní, že ten den jsme ráno, respektive po práci, ne ráno, odpoledne, šli na pasový, kvůli dcerce, aby si udělala pas, a vlastně i já, ale spletli jsme si den, měli jsme tam být den předtím. Jo. Takže vlastně já jsem se ještě v nějakým způsobem na Míšu trošičku jako v ten moment, když jsme tam přijeli, jsem řekl, tebe nemůžeš si pohlídat jeden termín, ty vole. Proč já jsem si bral, vole, v práci volno, aby jsem se měl a zjistil, že máme zavřeno, víš co, no. A Míša prostě mlčela, říkala si, dobře, tak to se ti asi vrátí a večer, tohle to, že jo. Takže, vole, jsem byl, ta karma by je v tomhle tom krásná, no, takže
Vlastně jsem tam takhle jako vyváděl, říkal jsem si, že jsem naprostej koko. A furt jsem si říkal taky to. A tak třeba se to nemá, nemám tam letět zítra, prostě nemá se to stát, víš co, jo? To je znamení prostě. No a vlastně říkal jsem si, dobrý, Míša mi řekla, že vlastně, jak sledovala to, kolik stojí ty pasy, říkala, hele, pas do druhého dne stojí, kolik stál, 6 000? Šest tisíc. Tak prostě obětuješ těch 6 000, furt to bude levnější než ta letenka. Jsem říkal, dobrý, tak doufám, že ten, že ten vole blázen ze zhora, vole, má pas, protože mi furt říkal, že někam jezdí, říká zahraničí, to on jezdil do Chorvatska, že mě nenapadlo, že... Ale myslel jsem si, prostě byl jsem 100% přesvědčený o tom, že to má, ještě mu píšu v noci SMSku, hele kámo, já jsem úplnej koště, jo, ale já nemám pas, takže já ho budu muset jít zítra rychle vyřešit na ministerstvo vnitra, který shodou okolností bylo 100 metrů od mý práce. Půjdu to tam zkusit dojednat, že mi ho udělají ještě ten den, jo? Protože jsem si říkal, že jako když ho dokážou udělat do druhého dne, tak asi ho mají večer hotový, víš co. No a ráno, no, ráno... Že by jako byl někdo přes čas třeba, jo? Že ne, ale tak oni ho vytvořili přes ten den a jako... Jo. No, tak píšu tohle tady Mirečkovi a ráno se probudím, vole, a nejhorší zpráva. No víš, kámo, ale já taky nemám pas. Já říkám, no tak tebe. A rozhodně jako mi bylo jasný, že New York nebude, vole, úplně vystříkaný, vole, euforicky z toho, že bude muset zaplatit 6 000, vole, za pas, aby jel se mnou. No takže prostě říkám, hele, tak to je v prdě. Tak jsme to nějak prostě udělali, jako tohleto, blablabla. A jako letěli jsme, běželi jsme no, na... No ty pasy na tom... nám stihli udělat no, ten den. Běželi jsme tam. To jsme taky nevěděli, taky mohlo to být, že my dáme jakoby 12 tisíc vlastně za to, aby za nám je pasy udělali, ale oni by to nestihli no, do večera třeba udělali, než no, odletíme, jo. Ale ta ženská řekla, hele, tak dobrý, nikdo tady, pohodě, není, no, nikdo tady není, máte dobrý čas, myslím si, že to bude. Na takže to začalo v největším stresem, takže no, jsme vlastně nevěděli, no, letěli jsme prostě někam, kde jsme... Ale v jednu mi cinklo, vole, máte měli... hotový pas a úplně, no tak to je neuvěřitelný. No a, tak jsme to, tak jsme prostě normálně se večer zbalili jako na letiště tohle a dáváme ty ženský u té přepážky na ty na různě ty pasy. Ona na to čumí, úplně se chechtá, říká, je, vy máte datum vydání dneska, jo. A říkám, no, my jsme včera totiž zjistili, že jsme úplně košťata a že to jako, a ona, no to já bych vás stejně nepustila, protože tam byla taková jako, vlastně jsme se utěšovali tím, že vlastně jsme to, dobře jsme to zjistili, protože jsme taky mohli přiletět do Londýna a tam by nám nějaký... To jsme se báli, že nějaký, vlastně tam by nám až řekl, nějaký úřad a řekl, no tak vypadněte. A oni jako by v vozovkách naštěstí by tě nenechali, no, už tam ani odletět. No, nepustili, no, takže... Aspoň. Takže tímhle jako... Vy byste takže, tam museli zůstat prostě x hodin... No, na nějaký let zpátky no, prostě, no. Takže takovýmhle failem začal vlastně ten náš... Jsme s tím v pohodě, máme to vyprávět, nebo? A proč se ptáš jeho, vole? Nebo se na to vyserte. Ne, tak jestli náhodou si neříká, hele, tak to bude tady dlouho. No tak ptá se nás na to, jak to bylo, tak jako dáme trošku detail, že to nebylo, vole, procházka růžovým sadem, že jo, prostě no. Dobrý, tak jsme odletěli, tohle to, já samozřejmě jsem se začal trošičku to upravovat plzeňským, protože mi létání nedělá úplně nejlíp na palici. Takže jsem si dal třeba 5-6 těch piveček ještě jako v letadle. No a přiletěli jsme do toho, do toho nechutného Londýna. Jak se jmenovalo to letiště? No to už nevím, ale prostě spali jsme tam nějaký úplný krysy. No a prostě vylezeš a vůbec nechápeš, co se tam děje. Jo. Vylezeš, pustí tě do té haly a všude na zemi na dlaždičkách ležejí lidi rozházený, jak kdyby byli postřelený prostě a umírali tam. Takže prostě dva typci letějí pro jakoby tehdy tu nejluxusnější verzi BMW a spějí tam vlastně jak krysy na zemi. Jako mě, kolik to, mě, mě to bavilo, mě tohle přišlo super právě. Odlet jsme měli v 6 ráno nebo v kolik 7? No, takže to bylo prostě, to fakt unavné. Ale já jsem tam strávil 3 hodiny na tom londýnském letišti. A jako já jsem úplně už navíc s langem, takže... Jako fakt hnusný to tam bylo. A, jako takový a teď já jsem nevlíbil. Jako nemohl jít na cigáro. Já říkám, tady asi šlo. Já říkám, ty vole, tak tamhle někde, vole, teď vidím dveře ven, jdu a tam měl... Ne. Tak to tady nebylo tohle. Ne. Protože to bys vystoupil do... Musel bys, vole, jako se odbavit. Aha, okej. Okay. Jo, a znovu, no, tak jste byli a asi tohle v tom prostoru, kde no, neopouštíš no, ten... My jsme tam mohli, no. No. Jsem měl no, nás jsme se vypustili jako do Británie vlastně. No, to bylo po 10-hodinovém letu jako z Kalifornie a pak, vole, čekáš prostě na letišti. Zbyl jsi takhle, jo, zbyl jsi. A takhle tam sedíš. Tohle člověka pustili prostě do Ameriky, vole. To je takový můj sen, no, v tom jsem marňák, no.
A tak musíš se s kamarádi s Langem. A tady Česká třeba to... straight to tam. California. Ty vole. Musíš dobře pracovat ve skateboardingu, aby se dostal do Kalifornie. No, ne, tak jsme tě tady přerušili. No a když jsme to zvolili, takže jsme vylezli, vole, z toho letadla, vole, prošli jsme těma, vole, bránama různýma, a tohle to najednou vylezeš, vole, a hala plná, vole, pohozenců, vole, na zemi. A říkáš si, do prdele, a kam si já tady jako sednu, kde se tady nažeru, a přečkám těch, vole, 8 hodin. A už na mě přichází taková ta slabší kocovinka, jo? Takový to, že ti není úplně komfort, jo? Vlastně jsi trošku jetej po těch pivech. A mě už se tam trošku pak už nebavilo, no. No. To už teda... Takže jsme, začali jsme tím, že si dáme teda Burger King. A no, to byl naprosto nejhorší jako pokrm, který jsem kdy v životě jedl. Jako Burger King jenom je dobrý, no. Ale to jsem, já jsem si vždycky myslel, že Burger King v Čechách, že to všechno u nás, ty fast foody jsou ošmelený a pak až teprve v Americe a kdekoliv jinde na světě to máš. A Burger King jako na tom londýnském letišti, nevím, jako, co to mělo znamenat. Za prvý, tomu teda říkám vejc, že v dnešní době to nechápu, tam bylo prostě tatarku, když jsi chtěl, nebo to tak byla teda jakoby free, že jsi si mohl brát. Protože ti to dali holý ten produkt. Jo, dali ti to úplně holý, to jsem životě neviděl. No. A dali ti to v takových, tak možná nechali... nějaký cestovalci řeknou, o čem to tady kvrdlaj, víš to, nějaký no, co lítají furt, tak je to pro ně už 10 let normálka. No. Já teda nevím, proč prostě v dnešní době, když se tak řeší ekologie, tak ti dají prostě 100 tisíc takových malých pitličků tatarčičky, ne? To nebyla ani lžička, nic. Ty klasický, no, co i tak jsou malý, jak to jenom vyprdneš, řekneš, tyve, to je všechno, jo. To mám na 3 hranolky, tak tady to bylo úplně takovýhle mini pitlíček a takhle si to jenom my dva jsme tam prostě měli obrovský bordel. Milion jako obalů, plastových, nechutných. A stejně jsme to měli skoro bez chuť. Jako no, bylo to prostě naprosto nechutný. No, prostě, jo, a jak jsme to do sebe tam to narvali, vole, jako... a tam je to pomalu začalo docházet, že to, jako to bude těžká noc. Co to jako děláme? No. Takže jsme tam jako chodili sem tam, jedna ta polovina té haly byla zavřená a všichni ty lidi leželi takhle a tam nebylo normálně ani místo, kam si lehnout. Jo, to byla nějaká věznice tamhle v těch, já nevím kde, jo, prostě, kde místo 300 vězňů, na kterých byla postavena ta věznice. Anebo tržnice v Indii. Jich je tam, vole, 10 tisíc, no. že máš těch 20 cm čtverečních a prostě to. No tak tady byli všude ty, říkám, hej, New York, tak tady chcípnem, ty vole. Jo, na mě jde prostě, vole, kocovina, vole. Teď ještě ty dlaždice byly úplně ledový, jo, prostě, no. Tak jsme tam pak našli nějaký flag, jsme si lehli. Chlast nebyl nikde? Lehli a najednou ten chlast tam neprodávali. Tam nebylo nic. Jenom ten Burger King a hajzly. A ty hajzly byly taky obsazený. Až úplně, vole, skoro k mušli. No hrozný, fakt to bylo. No prostě jako... Bylo to zvláštní, no, jako... Říkáš si, tyhle letím letadlem, vole, jak to jako dobrý. A vole, no, vole. No. No a tak jsme si našli nějaký flek, kam jsme si lehli a najednou tam furt začali chodit lidi, že jo, tě vlastně vyhazovali furt. Jsme no, to se říkám lehnul a hned tu, a jde tam s nějakým čistícím strojem. Já už byl fakt jako vytočený, byl unavenej. Oni podle mě jenom okolo mě. No, přesně jsi jenom kolem mě, hele, on teď leží tamhle. Jo, no, takže jsme pak změnili jakoby flag o pár metrů tam, vole, k východu, tam furt chodili okolo nás lidi, představ si prostě úplně úplná schýza, prostě ty ležíš na zemi, ty vole, prostě studený, opřený o ten bagel, prostě vedle tebe je Mjork, který si poslouchá, vole, MP3čičku, prostě takový jako trošku líp na tom, že nemá tu kocovinu. Všude tam chodí, vole, prostě oškliví divní lidi. Jo, otvírají se furt ty dveře. Divný, jo. Furt se tam, víš, furt jako nějaký polohluk, no, no, nemůžeš no. být v klidu, protože furt vedle tebe se někdo přilehává, zvedá no. se, otvírají no. se dveře, tu. A ty prostě chceš jenom klid, ležíš tam na studených dlaždičkách. A víš, že to nebude trvat hodinu, ale bude to trvat asi 7 hodin. Jo, a teď kolik máme ještě, no, ještě 6 hodin tady, ty vole. A za 5 minut, za 10 hodin se podíváš na hodinky a ono uteklo 5 minut. Prostě, to je jak já v práci, no, to mám no, to má většina lidí. No, takže jsme se tam takhle jako nějak jako plejsovali tohle a nakonec jsme to nějak přežili, otevřeli tu druhou půlku a říkáme, jo, tyve, pojď, tam jsou krásný dlaždičky úplně čísla. Tam jsou krásný dlaždičky. Tam prostě nic není, tam nikdo není, pojď, tam jsou prostě dlaždičky čistý, tak jsme tam šli úplně, tam jsem usnul dokonce, tam jsem zabral prostě. No najednou, vole, už nám to za chvilku poletí, jak jsme letěli. No a přiletěli jsme tam úplně, vole, wasted, úplně, vole, jako fakt jako, kdybych 2 dny kalil, tak jsem na tom líp, ty vole. No dobrý, tak nás tam vyzvedl, vole, taxikář, nebo v poje, odvezl nás na, tam na tu pláž, kde jsme bydleli prostě jako v nějakém Airbnb, vole, tam úplně s Mjorkem, vole, říkám, jej, ty ve, pojď s Dínem si nebo něco, už jsme byli domluvený odpoledne, že to, šli jsme na kalamáry, pak jsme si, vole, dali šlofíka, a už to bylo všechno prostě parádní. U toho moře, to byla jako sefarská oblast, nějak, ale jako mimo sezónu, takže to bylo jako... Fakt hezký. Takže najednou to jako z nás spadlo, pak přijel ten týpek, projížděli jsme s ním to auto, týpek neměl ani slovo anglicky, vole, takže jsme se prostě dorozumívali jako přes překladač,
přes to bylo taky divoký L. Dost. Mm. To bylo hodně divoký, jo, protože občas to napsal úplnou hovadinu. Jo, prostě. Jako hlavně cenu třeba, že jo? No, jako s penězma byly taky problémy, ale ne, ohledně ceny, ale ohledně způsobu té platby. Jo. To ještě řekneš. Všechny ty věci, jakože auto bylo jako fajn, bylo se nám hlavně. Ale prostě řekni, co jsi skoupil za auto teda. Pak to bude vidět. Hele, to já chci říct, jenom pak, ať se lidi podívají, já nepotřebuji sledující, mě to jedno. Hele, já na Instagram přidám jednu fotku za 16 let, jo. Ale prostě zrovna tohle poprvé v životě, to jenom řeknu, jsem teda točil storíčka, jo, který jsem jako... Který prej byl prostě zákus? Fakt jako nikdy netočil, ale ty storíčka jako lidi docela bavili, psalo mi jich fakt jako spoustu. Takže kdo by chtěl, tak to asi dáš někam tam dolů pod ten... Jako odkaz na tebe? No odkaz na ten. Ani mě nemusíte sledovat, ale jenom, že se tam jako podíváte na ten... Příběh. Na ten, protože já jsem to tam uložil, tak je tam... Ale to storíčko tam je chvilku, ne? Ne, ty právě ty storíčka, ty můžeš... To jsem tam jako... Na to jsem si nastudoval, že ty to můžeš nějak uložit. Takže celý tady ten příběh od začátku boomer, vlastně... To je boomer tady, ty vole. No, takže od začátku celý tady ta storka od toho, kdy nevíme ani pro co jedem, přes to letiště, úplně přes všechno, až po to, kdy jsme to buď koupili nebo nekoupili, no to asi můžete, že koupili, to asi jako... A to tam vlastně jakoby furt to storíčko je u mě na profilu v takovém, jmenuje se to Cesta za autem, tam nějaký kolečko, to teď mluvím fakt jak nějaký úplně boomer, co poprvý. A kde se to tady takhle... No tak, ale teď třeba mě si poučil, já tyhle věci takhle vůbec nevím. Takhle tam jenom, vidíš to, takhle ty brýle. Mámo! Hele, a teď... Mámo, mě to cinklo. Teď předvádíš mentála nebo starýho člověka? Starýho člověka. Aha. Co jakoby... A takže ty až budeš starý, budeš ještě mentálně postižený, jo? Neverlej. A neverlej. No. A mám. No, takže jakoby to bude, když tak zhlednutí. Takže teda, jestli chcete vědět, co si tady Kuba koupil za auto tady s Markem. Tak no takhle, tak to uvidíte Markovi, na tom profilu. Markovi, no. Nevím, jako koho by to mohlo znamenat, ale no, do toho kolečka, máš to opravdu moc hezký. No. No. Dobře, ale já jsem v tom autě jel. Fakt? No vidíš to. Jste jo, mě vezli tě, na hlavák. No, jako to bylo úplně jedno, to bylo vlastně, jako by mě to akorát nic neříkal. Mě teda jako, jako na tom autě sralo. Ale jako, už tady máme, vole, reklamaci toho, že jsem ho podvezl, vole, na hlavák. To auto bylo krásný, prostě oldschoolový, v kůži všechno, ale ten popelníček prostě tam nebyl. Pro mě nachystal. A byl vepředu, viď? Vzadu. A on tam vzadu je, tam ne, je popelníček. No, ale já jsem do něj nemohl klepat, protože jsi mi to zakázal. Samozřejmě, že nemohl. Protože jsi mi to zakázal. To není naklepání, vole, to je. Ještě bys tam, vole, ty prašivý, vole, startky, nebo co to hůlíš. Já jsem pracoval ve firmě SOR. Prosím. Ve firmě SOR, která vyrábí autobusy, který tady jezdí po Praze. Aha. Wow. On to vždycky jako rozlouské. Pojď mi, man, ty vole. Pojď mi, ty vole, man. Výrobce autobusu. Ne. Já jsem tam servis. A to je jedno. A tam jsem dojížděl jakoby autem. No, že to bylo o město a vesnici dál, než já bydlím. A ty jsi normálně... Jako řídil. Jako každý ráno, každý odpoledne. A tam je hlavní silnice, do Ústí nad Orlicí a dál. A pak je úplně zadem přes vesničky. A kudy si myslíte, že jsem jezdil? No, přes vesničky. Přes vesničky kouřil si a klepal si do popelníku. Takže se cigaretka. Každou vesnici stavila ještě na jedno točený. A já jsem v životě předjel Simpson. To je ta motorka legendární. Jednou jsem předjel osoba, který měl rozblikaný světla. Jak si to pamatuje, víš, jako úplně jako zážitek prostě. A jednou jsem předjel kamion. Ale to mě jako seřvala ex-manželka, když jsme že spolu jeli. Měl jsem favorita ještě navíc, jako Škodovku, Škoda favorit. Má to kolik, 40 kW? A jel jsem jako lehce do kopce, takovýho před náma kamiona. Já jsem si jel to svoje... Takže jako, do toho kopce jako, ještě, no, před horizontem. Takže prakticky musel zastavit, aby ho předjel. Jakože že muzika, cigárko, jo, a jedu. A teď jako, ona, moje ex-manželka byla jako v autě dost agresivní. Jakože tam nadávala do čuráků každému. Jako řídila, nebo jo, no, když seděla vedle? Jo, jako ona řídila skvěle. Ona byla vyježděná, jak se měla, ale furt, ty koko, tady tak pojedem 30, vole! A já tam, co dělá? Víš, to nejde. Jo, úplně jsem z ní měl strach. No a teď jako jedeme za tím kamionem a já úplně jako... Bob Marley, že jo, z repráků a... Tak ho snad předjedeš, ne, ty vole! Co proč? Já na ní nebudu koukat celou cestu. No tak jo, no tak jsem normálně jako zatočil a jedu. A ona, co děláš? Já co jako dělám? Jsi podřadíš, ne? Jak to se dělá? Tráva tam úplně, jak to dusí úplně. No. Takže takhle favorit já jako tomu takovýhle, pne, takovýhle vztah, já jsem nějaká úplně. No. Ne, to je roztomilý, mě to přijde roztomilý, ty lidi, co to jako vůbec nezajímá, to je vlastně takový jako roztomilý. No. Jo, jo, jo.
Jo, jako mě třeba, kdyby to auto někdo ubil 5 korun, tak mi to asi jedno. Kdyby co? Kdyby mě to někdo ubil 5 korunou. Jo, je to asi jedno. To auto, co nevlastníš. No a když jste to skončili, než si to přerušil tím jako hodně napínavým příběhem. No ne, tak tady jsme tady. Jak si předížil ve Favoritu, vole, se svojí starou bývalou, ty vole, nějaký kamion, kde jsme to skončili. Tady jsme řešili ten, přerušil, že to storíčko, že si mají skouknout. No, ne, že prostě to auto, no, dobrý, promiň. Ale něco, co že... na tom storíčku nebude, a to no, poslední věc, co bych k tomu jako vyblil, je, že bylo hrozně vtipný, když se s občanem Španělska domluváš na něčem, že jako zařídí, tak se to většinou tak, nestane. Tak, no, nebo jako to, zatím mám takovou ano, zkušenost. Ano, že prostě jako jsem potřeboval vybrat jako velký obnos v hotovosti, aby a bylo to zároveň jako pro něj výhodný, že nemusel platit daň z prodeje. Tam se prostě nesměli, určitá částka se tam nesmí. Tam tě prostě na nějakou částku prostě, už no. Tě to nepustí. Prostě jako částku, kolik to není důležitý, prostě, ale jo, ale prostě jako ne, už to nepustilo. A my jsme s ním byli domluvený, že prostě pojedeme do bankomatu jeho banky. Já jsem si k tomu ještě zařídil debetní kartu, kde jsem měl prostě eura. A vybereme tu částku. Měl jeden úkol prostě. Měl jeden úkol. Všechno prostě, udělal. No, jako udělali tohle, jo. Tak jsme teda se s ním setkali druhý den, on si na pomoc vzal toho herce, jak Richarda Geera. Richarda Geera. To je ten typ, co vypadá jako Richard Geer, prostě. Jako ale úplně. Jo, a my jsme říkali, tyve, konečně někdo, kdo bude mluvit anglicky. Ne, ten neuměl vůbec nic. Jo, ten jenom čuměl. Jo, a smál ani se. Španělsky. Ne, ani, jo, španělsky se tam něco bleptali. Jo, tak říkám, dobrý, tak to máme to bylo vtipně, že my tam jenom v tom autě, oni si bleptají něco španělsky, my něco česky, nikdo nikomu nerozumí. A si podáváme telefon a říkám, hele, a kde vyberem ty prachy? No, ale vzniklo to, že jsem přijel k prvnímu bankomatu, u kterého mě vysadil, říká, tak jdi vybrat ty prachy, já jsem šel vybrat ty prachy, no, strčím tam kartu a zadám nějakou tu sumu a koukám, že to ani nešlo do toho displeje, jakoby, jo, že se to zastavilo u tý třeba třetí nuly, víš co, místo tý čtvrtý, prostě říkám, co to je, ty vole, tak zkusím prostě, kolik mi to dá, no, dal mi to 300 euro, říkám, dobře, tak to je skvělý. Tak jsem se vlezl do toho auta, napsal jsem mu, vole, hele, kámo, dalo mi to jenom 300 euro, víš co? A už to začíná vypadat trošku, už to začalo, jako my, že jsme podělávači, víš co? Jo, že oni si celou dobu určitě říkali, no. Hele, tak týpci vypadají, že budou v pohodě, jo? No. A najednou mě už bylo blbý, že přesně, už teda jedeme pro ty prachy, no. Už se to má uskutečnit a hned přijdem. Přesně. Hele, nám to jako nedalo, no, jo, víš co? A tak no. Jako už jsem chápal i z jejich pohledu, jak to vypadá no. Blbě, ale byla to pravda. Prostě. Takže prostě, jo, až to mě to ještě stálo 7 euro, ten výběr těch 300 euro. Takže když si to přepočteš na počet výběru, no najednou průse. Takže jsme takhle vlastně prakticky strávili třeba 6 hodin, jo, tím, že jsme jezdili po bankomatech a vybírali tu nejvyšší možnou částku, kterou ti ten takže... bankomat dá vždycky za nějaký poplatek. A ty bankomaty, ty hodnoty nominální těch bankovek jsou 50 eurovky, co ti to vydá. Takže když vybíráš hodně peněz, tak máš fakt hodně 50 eurovek, prostě. On prostě a, balík. Takže jsme jezdili a bylo to fakt opravdu zoufalství. No a mě to určitý částky prostě jako řeklo fuck off, už no nic. No a jenom ještě dopovím, takže to jenom vypadalo tak, že prostě najednou, já se divím, že nás fakt někde nezavřeli, jo, že jsme u jedné banky, tam to docela tak jako dávalo, tam po to nějakých dávalo, troškách, tam to takže prostě typci jezdí v nějakém autě, jo, který lidi uvidí, když tak na tom, a prostě jezdí v tomhletom typu auta, furt někde zastavujou a po trochách vybíhají 20krát vole u jednoho bankomatu a jedou zase za rok k jinýmu. Ale hlavně my jsme se vždycky v tomhletom typu auta, jo, no muselo to vypadat. My jsme se vždycky hrozně radovali s Markem, že nám to dalo zase do částku. Jo, vždycky tam čekali ty babky, co chtějí vybrat, no. A my vždycky tam vyjdeme, něco tam jako mačkáme, takhle oba zavřený tam v nějaký kabince, že tam se to dá zavírat. Opak, jo, úplně samé to, ty vole, už jsme kousek od toho. Vypadali jsme extrémně podezřele. No a řekněme, že třeba v polovině mi to prostě už nedalo ani euro. A teď, vole, do píči, kde jako vybereme tu druhou věc. Takže jo. Už máš paklík prachu, už ale vlastně no. Stejně se za to nemůžeš vůbec... A teď jsme tam zase jezdili. A on jako nevím, jestli to bylo způsobeno jako tou nedostatečnou komunikací nebo pochopením té komunikace skrz tu píčovinu. Mně přišlo, že se mě zeptal třeba 10krát na stejnou věc, jo, jestli to nemůžeme vybrat zase tam a tak, prostě jako takže jo, se to jako jsem spustil, měl nervy, potřebuješ říkám, řešit, prostě, se to ztrácí v tom no, překladu, a ty to nemáš. To na PayPal, tak jsem zakládal PayPal, že to uděláme, nešlo to dobít PayPal, vole, rovnou takhle na euro, prostě furt nějaký komplikace, pak jsme vymýšleli, že to pošleme Nikolasovi na Tušlovi na účet, že má jakoby německý, že jo, a že to bude to, ale tam prostě zase nebyla, vole, přímá platba hned. Protože tam my jsme se chtěli vyhnout tomu, že mu řekneme, hele, tak už nám ty prachy někdo jakoby poslal, že to, ale
přijdou třeba zítra nebo pozítří, no, nebychom se přistoupit. Já to zase chápu. Jako tady máš potvrzení, vol, teď to tady před tebou odešlu, ale jo, že mu ani by nestačilo to potvrzení, já bych taky nenechal někoho volit s autem do cizí země, jakože že mi ukázal na telefonu potvrzení, že by to mělo asi zítra, možná pozítří přijít. To jako fakt, no. No, nakonec jsme to vyřešili tak, že já jsem si ty peníze z toho debitního účtu vlastně přeposlal na český. Tím jsem ztratil asi 2500 na kurzu. Jo, jenom tím převodem, a to samá částka zase potom, když jsem to poslal Mirkymu na účet, tak on to vybral ze své karty, tak tam zase byly prostě třeba 150 euro poplatek jenom na kurzu a to, no prostě. Teď to zní jako jednoduše, ale my jsme to fakt řešili půl dne, my jsme chtěli dát být na cestě prostě s tím autem. Jenom ten převod těch peněz, jenom ten převod z toho debitního účtu na jeho stál prostě 6000, a to jako není zadebatelná částka. Prostě jako pak už počítáš opravdu, i když jako to auto stojí nějaký peníze, tak pak už každá ta tisícovka tě bolí prostě. A ty najednou, jenom za to, že mu zaplatíš o 6000 víc prostě. Říkáš si, ty vole, ten pitomec to měl prostě, vole, zajistit. Měl prostě říct, to takhle nepůjde, tady nemůžete přijít a vybrat si takovou částku. A ještě jsme to dělali proto, aby vlastně ušetřil on třeba tisíc euro vlastně. Na, to je taky nebo 2000 euro na dani. My jsme to vlastně dělali kvůli němu. No. Takže prostě jako bylo to fakt vyčerpávající. No a v ten moment, kdy jsme to celý uskutečnili, tak jsme odjeli na nějaký, vole, na nějaký parkoviště tam. To nebylo ani parkoviště, to byla malá cesta, tam jsme přijeli, přišla jeho žena, která byla v pohodě, uměla trošku anglicky, tohle to, tam jsme podepisovali ty smlouvy, tohle to, ale bylo to taky celý zmatený, tam jsem mu předal prostě ten pakl těch prachů, to je v autě, tohle přepočítávali jsme to tam půl hodiny. Taky tebe podezřeli. Bylo to jako fakt celý jako hodně bizar. Ale oni byli v pohodě, to bylo vidět, jako ta manželka. Ale byli jako opravdu jako v pohodě, jo? Kdyby to byl nějaký vexloš, tyhle, tak to bylo vidět, že to jsou fakt slušní lidi. A teď prostě jsme si sedli do toho auta. A odjíždíme už prostě jako. Ale hlavně my vidíme, tam se sedneme do toho auta. Ty jsi to koupil, podepsal si, sedneme si do toho auta potom všem a vidíme je, jak odchází s tím baťuškem pryč. Jo, jo, jo. A úplně si říkám, ty vole, yes, jo. Je to hotovo. A vlastně tím se počal ten náš vejlet, jakoby, už jakoby ten road trip, kdy my jsme vyrazili docela pozdě a vlastně vyjeli jsme, já nevím, ujeli jsme třeba 500 kiláků, někde do San Sebastianu jsme jeli, prostě tohle, ale už to byl takový ten pocit, ty vole, tak se to fakt jako odehrálo a jedeme. Jenomže já jsem byl ještě furt takový tenzi z toho, že jako, to auto jsem absolutně neznal. Do té doby jsem... A řídil jsi ty, nebo? Do té doby jsem typ tohohle toho vozidla řídil jednou, jo, když mi ho půjčil Matyáš Habanec. Ať si to vyzkouším. A pak jsem prostě měl najednou se před sebou 3000 kilometrů. Jo. A prostě musel jsem se s tím žít, no, ale neznáš, to bylo jako to naprosto... Ale jako... tak nepřímo, když koupíš auto, vždycky ty to neznáš, ale všichni, když koupíš auto, prostě vysere, vole, tak máš takový pocit, jako že je něco špatně. Furt někde něco slyšíš, jo, prostě se z toho nemáš vlastně radost. V prvních pár momentů, než tomu auto začneš trochu věřit, tak vlastně furt si říkáš, neřadí to nějak divně. Ne, jo, jo, nedělá furt zkoumáš. Čekáš, kdy tě to vypeče. Nechceš jako rozstřelit. To je taky taková ta tenhle. Neřekl bych, že máš pocit nebo strach, že bys to rozstřelil, spíš, že se prostě najednou něco vysvěl. Že najednou, aha, ty si vole ve Španělsku, 2400 kilometrů, vole, od domova. A teď jako co? Spoleháš na to, že on ti řekl pravdu, že jeho povinný ručení prostě se stahuje i na jinou osobu, než je majitel, nebo v té době jako on, jako je to napsaný, že tě odtáhnou někam a teď by musel řešit odtahovku. Tohle. Prostě miliony myšlenek ti běží v hlavě. Ale to nějak jsem to dokázal potlačit a řekl jsem si, hele, co se má stát? To auto prostě bylo až na úplně drobné věci, jakože nám ještě jako začalo ten den, co jsme si to jako převzali, začalo chcát a chcalo prakticky non-stop. No hele, to auto budeme muset asi zkrátit, viď? Ale rozhodně. Už tady vyplnil 8 Argusů. Právě, ale mám, jenom chci říct ještě poslední, je to poutavá historka. Když už jsme mysleli, že už jako už vlastně bylo vyhráno, tak pak ještě na hranicích, já jsem se teda hecnul, že jako si natočím. Co jsem to chtěl točit? Poslední platbu. My jsme chtěli točit 85. mítního, poslední... takže se natočíme a byl tam píčus u závory a viděl, že něco natáčíme. Viděl mě, že točím. A hned šel po Mirkymu, matam ven. No. Gimme Josef, no, Josef. Úplně, vymaž to, tak jsem to jako vymazal, on neznal asi iPhony, to by je měli naškolit, že když v iPhoneu něco vymažeš, tak ono ti to spadne do složky vymazané, že to jakoby musíš na dvakrát vymazat, abys to fakt vymazal, jo. No to je jedno, takže to video tam jakoby furt pak bylo, ale úplně to bylo jako fakt nepříjemný.
No a on se nás najednou ptal a to byl moment, kdy jsem si říkal, protože my jsme mu řekli, že jsme z České republiky a jeli jsme na španělských značkách a on, cože? A už se nás začal vyptávat, co jsme za feťáky a takové věci. Kolik to stálo to auto, kam jedeme? A teď já jsem nechtěl říkat úplně ty částky, protože do toho Španělska můžeš v hotovosti přivést určitou, tu zase se bál, co mu řeknu. Takže to bylo taky nepříjemný. Ale dobrý, ten idiot to asi po dvou minutách vzdál a poslal nás. Ale poslech, ale to ještě bych řekl to zase, že on se nás ptal jako najednou. To já jsem to vůbec nečekal, aby ty jedeš, už se jako dáváme pět, už jako pohoda. A on najednou. A co je vaše práce v České republice? A ptal se jeho, ptal se i mě. Jo. A takovýhle najednou nám začal sypat fakt tyhle ty věci. A ono se ukázalo, proč oni to dělají. To mě v ten moment nedošlo, protože ty si řekl nějakou částku, totiž i za kolik jsi to koupil. A já jsem si říkal, to je v prdeli, ty to začnou počítat tu daň, kterou budeš muset doplácet nebo něco. No dobrý. Ale on jako, jo dobrý, tak jeďte šťastnou cestu. A vyjeli jsme. A já si říkám, jez vole, a je to hotový. No a přijíždíme k další mytní bráně, nebo co to bylo. A najednou hranicím, už myslím, k hranicím dokonce. A tam už jste byli stojí naprášený, ne? Čtyři lidi a už jako takhle jako vykukujou, koukají, co si říkají, koukají na nás. A říkám, aha, jasný, tak dával echo. A, no a teď na nás naběhli okamžitě vedle a hned z auta pryč, do toho chcelo. Projeli úplně všechno. Projeli všechno. Strenky, smrad, všechno, vole, v autě. A to jsme věděli, že nám půjdou i do zadku, to jsme, jako já jsem si říkal, no a je to tady, vole, furt se o tom mluví. Konečně to zažiju. Konečně to teda zažijem, prostě. Mě někdo, vole. No a bylo to fakt jako nepříjemný a bylo zajímavý to, že oni se tě ptali, za kolik jsi to auto koupil, a já jsem si říkal, naštěstí si nebyl tak blbej jako já jsem si říkal, ty řekni míň, ale pak až mi došlo, to by to došlo rovnou, že jsi chytřejší než já, že vlastně musí sedět ty částky, protože oni se pak i ptali, jaká je tvoje práce v České republice a jaká je moje práce. Prostě oni zrekapitulovali vlastně úplně to samé, co se nás ptal ten první. To mě vůbec nějak v ten moment nedošlo. Ten první chuma je vole, co nás chtěl. Díky bohu, že jsi řekl tu stejnou částku, jinak by to vůbec dobře nedopadlo. No, ale prostě dali nás stranou, chcelo na nás, vole, otevřený auto, Jorek říká, vole, můžeme, prosím vás, chtěj do toho auta, vole, tohle to. Víš, oni nechají otevřený, tam chtěj do té elektroniky, tak já jim říkám, tak aspoň můžeme to zavřít. Teď jako se bojíš tam víc, že oni řeknou jako ne, že budou mít pocit, že jako chceš schovat drogy nebo něco. Hele, nepříjemný to bylo docela. Pak vzala všechny účty, co jsem měl, ta jedna, jo, vole, komisařka, vlastně, vole, to tam řešila soudruhu, pojď se to na to. Ten kách, nás chtěli na něco udělat, ale jo, neměli na co. Neměli ale na zvláštní co. Je, že po nás nechtěli ani jeden doklad. Nechtěli po nás pas, nechtěli po nás občanku, nic. Nechtěli občanku, ne, já mám pocit, že občanku. Řešili jenom, vzali si jenom ty smlouvy od auta a tohleto, ale po mně nic nechtěli. Fakt, já mám pocit, že občanku. To mi přišlo jako divný. Ne, on ti totiž vzal peněženku, co jsi měl ve dveřích a začal se v ní hrabat. Jo, vůbec se tě neptal. Normálně ti projel všechno, vole, v občanku. To je taky nepřímý, oni takové mají právo, ale úplně poprvé v životě mě vlastně někdo jako úplně projíždí fakt věci. Jo, že no, bylo to zajímavé. Že tam koukal do těch ty ponožtičky dětský jako projížděli ty dětský ponožky. Víš, jako tvýho dítěte je to vlastně jako fakt nepříjemný, je to fakt jako hrozně osobní všechno. No. Ale tak furt ale zajímavý, osobní, člověk to zažije a příště víš, nebo očekáváš, už máš nějakou jako... No bylo to zajímavý, prostě dva trubci. Toho, že může stát něco tak, jako nepříjemného a už jsi na to připravený. Dva trubci prostě fakt kam jako ten, to hecli. Kam ten herák schovat, už víte teďka. My jsme ho měli všechny pneumatika. Ne, my jsme ho sežrali předtím. Do šprcky pěkně. No a jsme dorazili domů, vola úplně. Cože, ty vole, fakt se to stalo? Stalo do těch řepolek jsme přijeli. Kiláků, ty vole. Tam foukal ten vítr, zase ten bordel na zemi, prostě tam byla na zemi, někde tam lítalo kolem polí. Poslal ty to pták, že? No, víš, že jsi fakt čeká. Ty vole, to jsme říkali dlouhý příběh, co teda, no. Chtěl to slyšet, vole, tak já nevím. Máš se ptát, vole, se nás na to ptát, vole, pak když se tady kroutíš, vole. Tak já se zeptám ještě na něco, začalo nám jaro, včera, konečně. Začalo, no, to je příjemný. Spíš léto, ne? Ale ty, nebo asi jaký léto, jaro, možná. Ty vole? Jaro už je dlouho. Dneska je 20. No, ale, no, jaro je dlouho, jako, dobře, ale, jako ale včera to bylo vyrazeně letní, že mi smažilo na tu palici. No, ale ono do teďka jaro nebylo. Tak to myslím. No a co chtěl říct, jako? No, co? Něco o jaru Slavikovi. Ne, co je takový první, co vy děláte, jako na tom jaře? Víš, co dělám já? Na tom jaře, co dělám já? Hodně. Já strašně jako, zaprvé jsem začal fakt brát jako léky na alergii, protože už jako jsem to fakt podceňoval celý život a je to vlastně dobrá věc to brát. No, ale hrozně jako čuchám furt. To strašně baví. Já jako jedu v a autě. A co jedeš? Kanagon, jako Toulen. Čichač, on je čichač. Já jsem myslel, že on tam to jaro odstartuje tím, že začne do sebe sypat medikamenty a čichat. Ty vole, Mjork, ty vole. On má svou sezónku, ty vole. Já to mám nějak jako spojený, už jako se školou. Já jsem si myslel, že šňupej, ale okej. Vy jste fakt antaři, tak já miluji jako čuchat fakt ten... Ne, Načuchaj pěkně. Já jsem v tom to špatný u nás v rodině, že Klára s dcerkou, tak oni znají všechny keře, všechny květy, všechny rostlinky, všechno. A já jsem v tomhle fakt úplně, ale úplně moc hloupej člověk. Takže prostě rád čuchám k těm
keřům a k těm různým květinkám. Takový ty sídliště, ona ty celostou na sídlištích, mě to připomíná jako v dětství, když začínala třeba... Jako beton, když přišlo to jaro, takový to školní, jak jako najednou vyběhneš ven a je, to tady sídliště to se jako zazele. Ta žlutá květina, bych řekl lidně, tak to, tohle hrozně rád jako čuchám to jaro ve vzduchu. Mm-hmm. A mě to připomíná jako nostalgicky to období v té škole, jak už jako vyběhneš s těma kámošima, už běháte po tom sídláku a vždycky mi to vrací jako do dětství. Mám hrozně rád jaro, jako mám ho asi jako radši než léto. Mám fakt rád takový to po té zimě vytrápený, že já nejsem zimní člověk, já se celou zimu fakt jenom trápím. My celý jako rodina, my zimu přežíváme, jo. My prostě přežíváme zimu a žijeme pro to jaro a pro léto. A takže pak to jako najednou přijde teďka opožděně a najednou to fakt jako čucháš všude ty vůničky, jo. A třeba večer, i když tak jako někde najednou je takový ten teplejší večer a tak to jenom... Tak já jako fakt hrozně moc čuchám a dohledávám si ty vůně, fakt to mám rád, jo, teď jsem mimo mikrofon, ale... Pejsek, no. Ale jo, tohle mám podobně, no. Takže jako že bych začal do sebe cpát léky a čichat něco, ale jako, co se změní na jaře, já nevím, no. Ono to totiž není tady tak jako, že skončí zima ze dne na den a začne jaro, ono se to furt prolíná, no. Já jeden den jdu, vole, v kraťasech ven, vole, mám pocit, že, vole, se můžu jít vykoupat a druhý den vylezu ráno v zimní bundě, protože jdu venčit rokono a prostě je 5 stupňů. Jo. Takže ono jako, to není takový, jako, že bych si řekl, aha, je jaro, vole, jdu si začichat. Víš co, ne, prostě... Já to mám tak, že jako je jaro, jdu čichat. Jde čichat, no. A ty jsi se nás určitě zeptal pro to trávo, ta tráva taky s tím jarem trošku korespondu, sekaná. Ale by the way, sečená tráva, to je krásná vůně. To je taky super, no. A to tak to tím, jak máme zahradu, tak sečená tráva je... Co kdyby se palu? Je takhle jako sečená tráva, ty, já jsem se zase rozjel. No, a co teda děláš ty, krom toho, že třeba začneš trošku víc chlastat? Když jste mluvili o té sečené trávě, to jsem dělal včera na chatičce. Já to mám hrozně rád. Je to skvělý. Podívej Forest Gump. Hele, my máme asi 4 hodiny od baráku. Ale zároveň seš úplně jako dobrý, mimo. Úplně mimo, jo, že tam prostě a posekat si tam. Tak ty to máš dobrý, že vlastně už ta Česká Třebová je vlastně taková chatová oblast vlastně. Jako no jasně. Samo sebe. Víš co, tam že... ani nemusíš si brát koně na cestu. Že to, je dobrý, no. To je dobrý. Jo? No. No, to je dobrý. Budu určitě oblíbený u Třebočavaťáku. Nebo jak se to říká? Třebováku. Třebožobáňáku. Jo, dělíš ho pařeme, jo. Ale určitě se změní to, jakým způsobem konzumuješ pivo. Když nastane jaro, tak si ho dáš venku. Jo, a to, já třeba i... Včera, jak prošlo to sluníčko, tak jsem se napil od kámoše nějakého, já nevím, co byl, gambrinus, nebo cokoliv, to je jedno, ale jakoby ve spojení s tím sluníčkem. Mně se děrou perfektně. Slzy. Mě jdou. Jsem tě dojel, no. Ne, já pak mám teda ještě jednu jako takovou slabinu, když je teplo. Čumíš jako, na ženský. No, no tak. No. Ne, no, Kat, ne, Katko. Zmavoj, ty vole. To je dobrý. Já mám kousek od baráku jako hřiště u gymnázia basketbalový a tam jsem si vybojoval takový šmajchl kabinet, takový, tam mám kamrlík, kde mám nějaký svoje věci a vytáhnu si vždycky na to hřiště ven křesílko a tam jako trávím koukáš čas. Jako... Házím si balónem. Já myslím, že jako sedíš a koukáš na to hřiště. Jako. Ne, piju tam pivečko, čtu si tam třeba knížky, opaluju se. A tak tohle je moje jako jarní úplně. Vidíš, to je taková pohodička, co? Zasportuju si. To bych do tebe neřekl. Občas si tam i zaběhám třeba nebo tohle. A ty jsi byl vždycky, hele, se tě musím zeptat, mě to vlastně jako překvapilo. Ty jsi byl vždycky jako pro mě jako tráva od toho Consolidated a najednou z ničeho nic. Jsem ti koukal nějak na profil, šel jsem kolem, no co, jako, a najednou koukám, že ty tam máš, najednou si všechno basketový, víš, a úplně si říkám, ty věc, co se stalo, on se úplně zbláznil do basketu, to bylo z ničeho nic, jo, nebo, jo. Jako ten přestup byl opravdu takhle, mi přijde, z jakého punku, najednou si byl, vole, a najednou rapper. Vizáží rapper, basketbalista, říkám, ty věc, co se stalo, nebo, jo, já jsem jako v první řadě nikdy nebyl punkáč, jakože takový ten, ne, jasně, jako, široké, jako, to bylo, ale jako pohyboval jsem se v té sféře. A tam to vlastně vzniklo, jakože já jsem jako hrál basket s kámošema, když mě bylo nějakých, vole, 13, 14, jo, prostě takový ten na hřišti. To jsi ještě měl kamarády. To jsem ještě měl kamarády, když nemám, jenom vás dva. A... Já už nemám. A... Je tam vlastně, ještě takový jedno. Vlastně, když jsem... No, nechtěl mluvit, ale co... No a když jsem vlastně přestal skejtovat, tak jsem měl takový období, jakože ty vole, a dělal jsem v té hale v Ústí,
v tom, v té skateovej. A říkal jsem si furt, jako, co budu dělat, jako já potřebuji něco dělat. Já tady nemůžu prostě zevlovat a pít jeden budvar za druhým. A objevil se dokument Do It in the Park. Což asi to nikdo nebude... Přiložíme, to nemáme šanci. To asi nikdo nebude znát, ale je to prostě o jako undergroundovým streetballu v New Yorku. Aha, a to zní dobře, ale zase. Jo, je to skvělý dokument. Dělal to zní dobře. Cool Bob Love, který je úplně skvělý, Bobito Garcia. Skvělý basketák. A ten dokument mě úplně jako rozsekal. A říkám, ty vole, teď já jsem v mládí ten basket hrál, třeba mě to zase chytne. Takhle, kolik je to let zpátky? Ty jo, 6 Jo, a prostě tak jsem šel, koupil jsem si balón za 300 dáme Sportissimu a říkám, jak se to půjdu zkusit. A prostě jsem si jako házel a ty trojky tam podali a říkám, to tak... Bylo se šikovné, jo. A co to bylo za balón? To byl můj klasický kulaťák. Kulaťák, no, byl. Měl takový ty černý, ty proužky. Jo, jo. Černý proužky. Medicinbal, normálně. No vidíš, dobrý, tak to je teda zajímavý dost, no. Já jsem pak vlastně začal jí pomáhat s nějakým turnajem ve Třebový, co se tam dělá. To asi největší turnaj jako v republice vůbec streetballovej. Jo, fakt jo. No. A pak jsem založil nějaký... Tak tomu ti stačí jenom mít, že jo? Tak to pak jsem založil tam... nějaký projekt basketbalovej, což jsem se někam rozvinul, pak přišel covid, čímž se přestalo sportovat a šlo to celý do kytek a teď jsem tady. Ahoj. Čau, vyzývám tě v basketu. OK, one on one? Dáme? Ne, 2-2 Já mám třeba s basketem jako... Já mám s basketem takový jako vztah. Já to mám totiž v životě tak, že když v něčem vím, jako už předem, že nemůžu být moc dobrý. Tak to nesnáším. Tak to nesnáším. A je to hrozně špatná jako vlastnost. Jo? Mm-hmm. A to právě mám to takhle u basketu. No. Jsem prostě jako věděl, že jako se svojí vejškou, jo, to bude, a teď i malý, no, to ne, prostě u basketu jako malý, jo. Takže jsem věděl, že to, a začal jsem to tak jako až, že si to vůbec ten basket ode mě nezasloužil, abych ho jako takhle neměl rád. Byla tam vysloveně taková ta vzteklost, jenom protože vím, že v tom nemůže být dobrý. Ale ve finále vlastně mi to přijde jako úplně super. A když vidím, co dělají jako ty, já si pamatuju, že jsem už na střední, kdy v prváku, tak mi kámoš přinesl, hrál basket video a měl to úplně takový jako skateový vibe, když máš skateový video, jmenuje se to N1. Jo, a byla tam jako skvělá hudba a ty triky, co dělali a celý ten vibe toho jako ghetto nějakého hraní basketu, kdy jako to od pohledu jako lajkovi mě to teda přišlo neskutečně krutý, tak to mi přišlo skvělý. A o to víc já jsem byl jako vždycky naštvaný, když někdo řekl, pojďte hrát, jdeme hrát basket. Protože jsem nebyl zvyklý na to, že by mi něco fakt jako nešlo. Hmm. Že já vždycky se věnuju v životě věcem, u kterých aspoň jsem aspoň trošku nadprůměrný. Jo, tak pak jako tak těm věcem já dám šanci. A jak vím, že tam ta nadprůměrnost být nemůže, tak to začnu jak malej kluk prostě naštvaný, jako to se mně nelíbí. Jo. A to opravdu jako, to vím, že ten basket takhle mám hozený, ale teď už jak jsem starší, je mi to jedno, tak musím říct, že mi to přijde jako úplně super. A ještě když jsem viděl třeba dokument, jak se to jmenoval, o tom Jordanovi. Jordan. Last Dance. Last Dance, no. To je... O tom Jordan, jak to jmenoval. Ale to je jediný dokument, který jsem musel... Ne, ty jsi to řekl správně, jo, ale tady tenhle... To je Jordan. No. To je jediný dokument, který jsem fakt musel... Jsem schrupnul třeba 5 dílů za noc, prostě i když jsem druhý den stával do fachy, ty vole. Ale to bylo neskutečně dobré. Tak jsem prostě řekl, to není možné. Ale já jsem to prožil třetěma 30 lety, nebo kdy to bylo jakoby na té televizi online. Tesla, že jo? Prostě online, jak se říká. Jsem zmáčkl 4 a prostě tam to bylo, ty vole. No, ale tam hrozně dlouho vlastně jako, jako ne nutili, ale hrozně dlouho trvalo, než jako Jordan řekl OK, tak ty záběry použijte. Že on jako nad tím... Proč to nechtěl jako? Tak on je takovej skryťák jako hodně. On vůbec třeba nikdo jako nějakého rodinu nezná, jo? Že on jako není nějaký vole instagramový bůh, vole. No, no, to není. A to vůbec zapotřebí a on prostě jako řekl, no, jako OK, jak to jdete ven. Ty vole, já si myslím, že... A je to že... bomba teda, to je no, vole úplně... Že jako jméno Michael Jordan, pokud to není jako teďkon, tak určitě to bylo jako v jistých dobách to nejslavnější jméno Michael Jordan a Michael Jackson. Podle mě nikdo nebyl slavnější. Ale podle mě není největší sportovní ikona. No, jako ve sportu, jasně, to ale, fakt jméno, ale ten dosah to mělo mnohem dál než ve sportu. Jako, mý mámě, kdybych řekl Michael Jordan, tak ví, že to je basketbalista. A kdybych jí řekl, vole, já nevím, LeBron nebo Beckham, tak nebude nikoho umět zařadit nikam. Jo. Chad Knight. No, Hej, mámo, kdo je Chad Knight? No, a máma, no to je ten Ferry, co dělal ho z 20 před 30. No, z 20 před 30. Možná ještě, jako...
když to vezmu k tomu skateu, tak možná ještě Tony Hawk, ale... Jasně, tak tam je zase... Máte hele, zase si, ale myslím třeba i jako dnešní mladí skejťáci, který zhlížejí jako k youtuber skejťákům, tak když jim řekneš Tony Hawk, tak oni ani nebudou vědět. Ale hovno. No, Tony Hawka zná každej, to je díky té videohře. No. No, ale to už taky, tak to jsme my, ale tak jako zeptej se 12-letýho kluka jako Tony Hawk. Asi to bude vědět, a kde by to vzali? Jo, jako kdyby to už 12-letý děcka teďka jako vzali. Teď třeba vyšel jako dokument o Tony Hawkovi, asi před rokem. Neviděl jsem ho ještě. Tak ty jsem ho neviděl. Ty jsem neviděl, jo? Neviděl. Jak je to možný? Protože se stydím za to. No, prostě jsem ho neviděl. A jako nemyslím si, že oni na to kouknou. Víš, jako, že, no, tak to jako, nekouknou, no. Když tady byl třeba Honza Navrátil, tak on říkal jako, jo, jako na 3/4 hodinový skytový video bych se v životě nepodíval. Já potřebuju za minutu 58 triků vidět. Jo, a prostě jako tak 3 minuty to... maximálně. No, jo. Jo, a tak pochybuju, že ty mladí lidi se dneska kouknou na hodinu a půl dlouhý dokument teda, o Tony Hawkovi. Jako. Je teda pravda, že tak zase dokument něco jiného, ale je teda pravda, že pro mě taková jako dobrá stopáž skytový videa je tak fakt 25, no. Jo, že třeba jako 45 hodinů už... Ty starý, co mám rád, tak jo, ale jako nový, ale rozhodně to není, že bych potřeboval mít 3-minutový video, to mě přijde už jako fakt uchylný, jako to už je opravdu jako... Jo, jako koukneš se rád na dobrý part, ale ty vole, tak ty full videa, já jsem se tady o tom mluvil v jednom z prvních dílů, že prostě OK, kouknu se na dobrý part, ale kouknu se na něj třeba v práci, na obědě, si dám telefon a ten part si pustím a nažeru se u toho. Ty už tam máš taky to držátečko, jo? Mám to tam, takhle se to můžu opřít, podívej. Ne. Ale prostě, když vyjde nějaký dobrý full video, tak si prostě doma na velký televizi sednu. Ano, otevřu si to pivo, Kubo, u toho. Jo, a vychutná. Ale musím teda říct jako pravdu, že já s tím nemám problém si podívat na celý video, ale když vyjde nějaký třeba avance nebo tak a dá se fakt očekávat, že tam prostě budou zase jezdit prostě 300 od někud jako z nějakého bengu někam do downhillu a pojedou prostě 500 v hodině a tak, tak jako by, já mám rád určitě skateboarding, takže když by to třeba bylo video něco jako je DC v takovém tom stylu prostě, nevím, prostě technický skateboarding, tak fakt bych vydržel koukat na když by tam byly dobrý skateři, klidně hodinový to video. Ale pokud tam je fakt jako závan, že to bude takový to... Zavěšuj do sejce. Jako opravdu... Já nevím, jak to říct, no takový ty prostě, že jede v nějakým bodu, takhle se v tom kejve ve 150 v hodinech, mě to prostě neba, jako, jo. Já to jako scením, že vím, že bych neměl absolutně šanci takovou věc udělat, že jsou borci, ale to mě nebaví, no. Ale to je asi jako už spíš jenom o preferenci jako skateboardingu jako takovýho, jo. Ale jako nemám problém podívat se hodinu na video, no. Ale 20, 25 minut mi přijde jako správná taková stopáž už dneska. Já jsem nad tímhle vůbec nikdy nepřemýšlel prostě. Když mě to baví, tak možná to koukat celý. Kolikrát si u těch profilů přeju, ať to neskončí. Ať to furt jede dál, ty vole. No to je ono. Že pak to schlídneš a už to nikdy nebude takový jako poprvé, jasně, když máš otevřenou tlamu a úplně... To je ono. Cože, jsou fakt super. No. Ale teď v poslední době, já nevím, co vyšlo takového, že by já to jako vole... rozhodně vím, že si nepamatuju už teda, už jako to se mi vyplo už v hlavě, že si nepamatuju jména a názvy videí a takhle. Takže vždycky se mě někdo zeptá, viděl jsi teďka toho Tret Stolta? Prostě já jsem to třeba viděl a říkal jsem si, to je nejlepší, dokonce se to i třeba sdílel někam. No, ale, ne, ale jméno už je nezajímá. Ale na to se mě někdo zeptá, jestli jsem viděl profil takového toho... A říkám, ale tak to ty vole vůbec nevím teda. Ale přitom jsem z toho byl třeba unešený, jo. To, na tohle fakt, na ty jména už vůbec nemám. No já to třeba sleduju jako lehce, jenom, takže, ale nemyslím si, že by teď vyšlo nějaký jako full video, který by jako rozvrátil. Hele, já koukal teďka na video svět. A tohle je nejlepší na tom, že to jsem si chtěl, to jsme si mohli říct možná spíš mimo ten podcast, že by mi přišlo dobrý o věcech, o kterých se třeba budeme povídat, tak vysloveně na ně dávat odkaz jako no, po to, jo. Aha, no dobře, pardon, promiň. Jo, a třeba i když se tam bavíme o nějakém třeba autě, tak z poslední neví, tak jenom tam dá třeba jenom odkaz na ty tvoje storíčka. Na fotku, víš to, třeba jenom na Google, jak třeba to auto, o kterém se bavíme, vypadá. No, tak mi přišlo jako dobrý, že tam jakýsi shrnutí různých těch věcí. Jo, ale si to pan vymyslel tady. A tím vlastně jako nastřelujeme, o čem tenhle pořad bude, konečně na konci. O všem prostě. Hej, prostě o všem, co nás napadne, co nás baví, co nás zajímá. Co nás sere. Tak jo. A my bychom si mohli dát takový jako závěrečný jako bordílek. Protože to už končíme, jo, teda. Ne. Jo. Jako je hodina. Je to jedno, jo, jenom jsme fakt jako ukousli, prostě jenom koupí auta, fakt jako... Chceme, vole, do těch do Břechovic, ne, jak se to jmenuje.
No, no, ale tam musím nějaký ještě, veterány. No, rád bych to viděl, ale podle mě oni už odjedou a já jsem nejsem domluvený se ženou na tom ještě a to je takový divoký teď takhle. No. Dobře, tak si ještě řekneme tak nějak, co jste třeba viděli, četli, zažili zajímavého za poslední dobu? No, já jsem čet něco, no. Já čtu furt, teda musím říct. Co pak si zdal? Já tím, jak prostě mám servis jako u Karlova mostu, to je na malý straně, tak tam prostě fakt nemá šanci zaparkovat. Takže já jezdím MHDčkem do práce a jako čtu si teda nějaký, jako furt něco. Ale tam přichází na řadu taková moje, to je opravdu taky debilní vlastnost, že já třeba čtu knihu, jsem z ní unešený, baví mě, jsem z ní napjatej a dočtu jí a prostě za týden si to jako nepamatuju, neřeknu ti, kdo to napsal a neřeknu ti třeba kolikrát ani, jak se ta kniha jmenovala. Ani o čem to bylo. Já si prostě dám, no, nebo respektive i to, o čem je, tak já o tom neumím, já nemám tu schopnost, proto se psali třeba ty čtenářský deníky, tak to je dobrý, že ty tam dokážeš tak jako zesumarizovat, o čem to bylo, jo. A my jsme tohleto na škole, já nevím, my jsme to měli 1-2 hodiny, jako jsme to dělali, takže tohle já nemám najetý, já zkrátka nemám tu schopnost to převyprávět. Já buď začnu mluvit tak o detailu, že ti jako začnu jako vyprávět, že to vlastně nedává vůbec smysl, že to vidíš, jak ty lidi už to jako ani vůbec nezajímá. A nebo já nedokážu popsat, o čem ta kniha je. No ale když teda to tak na to, tak teď jsem jednu čet, to je dobrá, jmenuje se to Neviditelné kořeny. Je to od nějakého českého spisovatele. A nic, je to jenom dáme odkaz o tom, jak se nějaký 3 generace jedné rodiny, jak se prolínají v určitých jako dobách. Z 30. let, 60. a přesně jako po revoluci. Jo, že ten týpek zažívá, on je jakoby student a zažívá přesně v 89. tu revoluci a jak to probíhalo z pohledu jako z jeho jako studenta a zároveň on zjistí, nebo jakoby jemu to vlastně, to je i v popisu ty knihy, tak jemu se, jeho otec je zarytej komunista a když právě v 89. celý komunisti skončí, tak on spáchá sebevraždu. A on najednou zjistí, že ten jeho otec, vlastně, že ho adoptovali, že to nebyl jeho pravý otec a začne pátrat po svých kořenech a tak. No. A dostává se prostě do 60. let, do 30. A je tam právě i jako Zlín a Baťa, takže to mě přivedlo zase na Baťu, což prostě byl, Baťa byl totálně největší genius, jako totálně největší genius. To je prostě, fakt to byl jako Steve Jobs z té doby, jo. To je prostě neuvěřitelný, co on všechno zaved, takže zase to mě přivedlo i jako na Zlín, který mi přijde teďka jako nejvíc krutý město, kam se chci podívat. A takže jsem si koupil pak zase knihu jako o Baťovi, takovou jako malou, no prostě Neviditelné kořeny, jako super kniha. A pak jsem ještě jenom jednu knihu, kterou bych doporučil, tyva, to si nikdo nepřečte, ale to je fakt jako, to jsem po dlouhý době, jak už na Facebook, už jenom my, boomeři, prostě, tak tam já jenom jako jednou za čas něco napíšem, už ani to ne, tak já jsem fakt po dlouhý době napsal, jako, že to jsem chtěl, aby lidi věděli. Fakt nejlepší kniha, jakou jsem čet, která mě jako fakt bavila, tak je, jmenuje se to Kde zpívají raci. A je to normálně, to mělo tak dobrý hodnocení, že jsem si říkal, to prostě musím jako zkusit. A je to o holce z bažiny, která prostě žije v bažinách, to je taky, mě to prostě jako nebaví tyhle ty nějaký, jakože bažina, nějaká holka tam divoká, stane se tam nějaká jako vražda. A to je prostě, ona to psala tu knihu nějaká, jestli ona nějaká botanička, nebo jako člověk, co, ona je člověk, který fakt rozumí jako přírodě, jo. Když to řeknu, rozumí jedno, bažinám. Rozumí asi i bažinám. A ona tam popisuje prostě, to je příběh jako holky, co vyrůstala v bažinách, jako se svým násilnickým otcem. A zamiluje se do kluka jako z města a stane se tam ještě taková jako vražda. A takže oni pak jako začnou nahánět toto. A já s tomu jako husí kůži, protože hele, ta kniha byla tak neskutečně krásně napsaná, ale tak nádherně napsaná, jenom jak tam popisuje tu přírodu. Jo, a jako jak na to kouká ta holka tím, jak vyrůstala mezi tou přírodou, jak ona jako vnímá tu přírodu a i to město, i lidi z města. Ježiš, to je tak krásně napsaná kniha. Opravdu, jako to je nejhezčí kniha, jakou jsem kdy čet. Fakt musím říct, Kde zpívají raci, to tam dám odkaz, jestli si to někdo přečte, fakt tě nemusí tě fakt zajímat bažiny, nemusí tě fakt zajímat jako... Ale už ještě to čtení, že jo? Ale prostě jako je to hrozně hezky napsaná kniha. Prostě, no. Tolik za mě. Hovk. No. Co ty si, Kubo, viděl, četl, zažil za poslední dobu? Četl jsem naposledy Hoši od Bobří řeky. Včera. Předevčíře. Se do toho pustil. Včera večer jsem to dočetl. Včera večer. Přelouskal, vole. To jenom proto, že jsi říkal, že bychom se mohli bavit o nějaký literatuře nebo o nějaký čerbě, tak jsem si včera přečet Bobry. A samozřejmě vytáhl jsem, že z krabice Rychlý šípy, co tenkrát byly v Květech.
Čtyřlístek. Klasiky prostě. No já Čtyřlístek to neznám, ale jako vím, co to fakt je, ale jo, to jsem nečetl, ale já jsem měl skautský záležitosti jako malej. Fakt jo. Já taky jo. Fakt jo. Já jsem byl koncej ve skautu. Já taky. S nějakýma pedofilama tam se zneužívali. No to je jedno. Každopádně, a co jsem viděl v poslední době? Jako nebo dobrý? Co jsi zažil, nebo jsi byl v divadle, nebo jsi byl na koncertě, jsem nebyl, nebo, na koncertě nebo, jsem nebo nějakou muziku slyšel s dobrou novou? To je člověče, hele, mě všechno teď tak nějak splývá do sebe. Ty depešáci. Nebo no, ty jsi jednoduchý depešáci, člověk. Depešáci, no ano. Ale předtím jsi řekl, že jsem chytřejší než ty, tak nevím, co no, seš. No to já jsem úplně, já jsem Nimrod, já jsem taková ta nějaká. A víš se Nimrod? Víš už no, to je nějaké něco s myslivectvím. No, no něco s nějaké, no. Dokonce myslivectví. No. Kluci, ty vole, se sešli. Ty jsi řekl, myslitel, myslel. Proto tím si vlastně potvrdil to, jak no, jsem zbytečná no, molekula tady. Dobrý, tak jo. No, depešáci, no, jako depešáci, ale to je, jo, super. To se nám líbilo. Já jsem se tam zase tak moc na to úplně nepřišel, ještě si to poslechnu, no. Ale líbilo se mi normálně, to jsou Rusáci. Ale já nevím. To je právě jako to, depešáci, to právě Rusáci. Já bych vám teda vysvětlil, no, že se tady bavíme. To mě taky jako. Tak já mám hrozně rád dark wave, postpunk a tyhle ty styly. A objevil jsem nějaký playlist na Spotify a já si ty, jak jsme se tady jednou bavili, já si ty playlisty pustím a vybírám si z toho kapely, který mě baví, a od nich si jako alba, zadávám tak celý alba. A prostě zabila mě tam spousta jako kapel v tomhle stylu, který zpívají azbukou, když to řeknu blbě. Jako, a hlavně i ty názvy, ty kapely jsou napsaný azbukou, takže je, já jako nedokážu říct, jak se ta kapela jmenuje. Hele, jako jo, musím říct, no, popojde. Jako je mi asi jedno, jestli to jsou Rusáci nebo to, ale prostě je to strašně skvělé. No mě to právě jako hrozně jako štve, ta, u toho, já už to mám dlouho, to je takový můj guilty pleasure, že já mám hrozně rád hudbu, zpívají to, jsou to i různě to takový třeba nějaký elektro, nebo nevím, dance elektro, nebo co to je všechno za žánry zmíchaný, ale zpívají to třeba jako Ukrajinci, a nebo i Rusáci. A blbý je za prvý, že já to nepoznám teda, kdo to. A trošku u toho Rusáka, tak mě to jako z principu jako ve světle té doby samozřejmě jako štve, ale hrozně mě to baví ty songy, které jsou zpívaný jakoby rusky, nebo jako, jak to říkáš, azbukou. Někteří jsou strašně dobrý. A i tyhle boží, jako kytarový nějaký, no, s tím, mě to fakt hrozně baví. Tam jsem si našel teda jednu, která mě hrozně baví. A mám opravdu docela dost písniček, který jsem nerad, když to jakoby si pouštím někde, že to jako někdo vidí, že to tam mám v té jako azbuce, nebo v čem to, no, já nevím, protože že tomu fakt jako nerozumím. Abych ale nedostal na držku. Spousta těch songů mě fakt jako baví, no, prostě. A říkám si vždycky, no tak když to jsou takovýhle umělci, tak to asi nebudou fandit jako podle mě invazi, pochybuju lidi, co dělají postpunk nebo darkwave, no, že budou souhlasit s Putinem. No právě, tak, takhle já si to vždycky tak jako v hlavě obhájím, že jako hele, jo. Takhle na to ani nejde pohlížet, si myslím. Jo, jako vytrestat úplně všechny za to prostě. Okay. Já si myslím, že jako i to Rusko, jako většina těch lidí budou prostě úplně normální lidi, kteří chtějí to samé, co my, být spokojený život, prostě mít jako dost lidí, mít no, rodinu. Jsou to oběti propagandy, ale no, já bych sem teda politiku vůbec to, jako netahal. Že to zlo je většinou ta politika. No, když se to bere paušálně, tak prostě. Ale určitě bych sem fakt politiku, ono pak najednou člověk řekne něco. No, jasně, na to serem. Jako, ale já si tady můžu říct taky nějaké svoje doporučení. Ne, nás to nezajímá vůbec. Jo, takže končíme, mějte se. Takže hele, díky moc. Bylo to skvělý. Takže tak povídej. Tak co, máš nějaký filmy nebo nějaký knihy, hudbu nebo povídej? Knihu mám. Ty jsi určitě plnej, ty musíš příběhy určitě je nehýřit, nebo jak to bylo, no dobrý. No. Ne, knihu mám, třeba, když ty jsi mluvil jako první o knize, a to byl, dočetl jsem životopis Willa Smitha. A bylo to strašně skvělý. A končí tou fackou? Přesně se mě, že se na to zeptáš, fackou to nekončí, je to napsané ještě předtím. Ale pokud chcete o té facce něco vědět z pohledu Chris Rocka, tak si pusťte jeho poslední stand-up na Netflixu. Nedělá si z toho prdel? Nedělá si z toho zase prdel, ne? Hele, jako, zas úplně ne. Zas to tam jako, že to tam celkem vysvětlí. Zaprvé ten stand-up je skvělý, jako vždycky, vole, Chris Rockovi stand-upy, ale hlavně jde o to, že ta knížka je prostě opravdu, on se tam otvírá, že on nebyl úplně jako dobrý člověk, co se týče i jeho rodiny. Jo, že jako on se jako se synem hrál v těch filmech. Jo, byl smysl. No. No. A jakože on byl prostě psycho už
musím natočit 10 filmů za rok. Úplně prostě, jo. A chtěl to přenést na ty děti, což je takový jako spoiler z té knížky, nebo to všechno říkat. A prostě si začal jako uvědomovat, že to asi není úplně dobře. Jo. Jako dobře, stal se nejlepším hercem všech dob a nevydělával nejvíc peněz jako v určitý době, ale stálo ho jenom to dost... Jenom mi prosím tě objasni, na základě jakých kritérií se dá říct, že je někdo nejlepší herec na světě? No tak nejlíp placený, řekněme. V určité době byl někdy kolem roku 2010. Tak pokud 2010. V určité době, tak určitě někdo v jiný době byl třeba taky dobře placený. Podle mě tohle je blbost. No jasně, jo. Jo, ale v té době, kdy on natočil ty největší pecky, jako Já legenda a Štěstí na dosah, to rozhodně takovýhle, tak to jde, jako, no. A teď je jako nejlepší, je záruk, nejlíp placený herec v Hollywoodu. Je zárukou dobrýho filmu, vždycky, když tam hraje. Je teď The Rock, no, tak. No, to ten zárukou dobrýho filmu rozhodně není. The Rock, jo. No jasně, ten nejlíp placený, vole... Nejlíp placený hollywoodský horec. Al Pacino má půlku třeba. Ne, to si nám partnerovat. Jak je to možné, že se to takhle jako stane? Asi na základě popularity, já nevím. Tak jako všechno určujou čísla, že? Já takhle, to už víme dávno, že jako rozhodně kvalita neurčuje jako to, kolik ty si můžeš vydělat. A kdo je podle tebe třeba naprosto jako pro tebe nejlepší herec? Al Pacino. No to si váhal dlouho, no. Takže si nejseš úplně jistý. A dobře, teda v tom případě nejlepší film s Al Pacinem? Jsi zvená tvář? Pak to se asi nedá odpovědět jinak, jasně. Ale dá, tak je tam to spousta kmotr. Hele, a je dobrý ten, mě hrozně bavil, jak hrál toho Rainmana. Ne Cruise, ale... No. Jak se jmenuje? Hoffman, Dustin Hoffman. No. To je špice, no. No, tak jo, tak... No, hele, tak to si napříště nastudují víc. Oblíbenější herec? Nebo kdyby si prostě věděl, že... Já mám rád asi Dadyho, no, mně se líbí, jak udělal ty parfémy. Jako parfémy? Jo, Martin Daydar. Martin, teď a včera bylo Slunce, seno, erotika, ty vole, já jsem normálně měl vyvrcholení, když jsem to viděl. Ten je skvělej. A teď on uvádí nějaký novej seriál, bylo to v televizi. Že bude nějaká vědomostní soutěž s ním nebo něco, ty vole. Hele, to říkal ale Adam, jako, že on je fakt jako douchebag. Jo. No je, no. A že prej jako jedinej za celou dobu, že Adam fotil nějaký, třeba fotí na, jako natáčení a takovýhle. No, arrogantní. A prostě jedinej za celou dobu, kdo se ozval, jako nefoť mě nebo něco, tak byl prostě Dejdar. No, no, ale přitom to bylo jako jeho job byl to vidíš, fotit, jo, tam všechno na tom. Tu fyziognomii, to jako koresponduje s tím, co má, jako jaký je, jo, vidíš. To jako prostě mě to hrozně zklamalo, protože pro mě byl vždycky jako hrdina, který musí být strašně jako hodnej. Jo. Já říkám, never meet your hero. Kdyby to zabalil po, vole, nadabování Barta, byl by legenda. Jenže to, no to, bude, to bude muset dělat do smrti, protože ten, by ten seriál neskončí nikdy. No jasně, ale to by byl fakt legenda. Já už teď nemůžu a ty Simpsonovi koukat z toho důvodu ani a jako, já, prostě, já nevím, já si nedokážu pomoct. Mně ten člověk prostě strašně jako něco tam mi nesedí, no, to je jedno. Mm-hmm. Ale nebudeme mu tady mít prdel, je to Dady. Ale zase jako je to, prezent. No, jako spoustu věcí s ním bavilo, že všakalý leta a takhle, no, prostě. No, jasně, no. Jo, je to takový to, jak si to nechci kazit. Nemám rád o některých lidech informace, které nechci slyšet. Jasně. Jo? Ale tak teď ale jako Sirius. Navážno, hele, já takhle nevím, no, jako, jako abych řekl, jako já bych řekl, jo, hele, víš, Marty koho, McFly. Víš, koho mám rád? A já ti to normálně řeknu. Vždycky jsem byl rád, když jsem ho ve filmu viděl. Vždycky, ale vlastně asi jich tolik natočil Vincent Cassel. Hmm. Takový jako drsňák, takto... zloun, ale přitom jako fakt charisma. Ve filmu Východní přísliby, myslím si. No, jasně, jasně. To si většinou nepamatuju jména. A tohle si nějak pamatuju. A dokonce tam i snad hrál takovej, ne, a, nebo Východní spojka? Něco takového. Nějaký byly přísliby a byla nějaká i spojka. Přísliby byly s tím, s Viggo Mortensenem. Jo. To byly od nějaký ty ruský mafii nebo něco. Nebylo, ale, hele, ale jenom teda ještě řeknu, že v jednom Východní přísliby nebo Východní spojka, něco takového, prostě americký film, nějak, něco z toho se odehrávalo i v Praze, a, ale vím, že v jednom z nich hrál takovej song, takový jako typický pro tu dobu, prostě jako rapovej, ale takovej, měl tam takový jako takový jako notu, byl tak jako... melodický, takový melodický jako rapovej, strašně úžasný. A bylo to ještě před dobou samozřejmě jakýkoliv Shazamu, jakýkoliv prvních nějakých rozpoznávačů. Takže ho neznáš. A bylo to vysloveně jakože úplně random hledání. A já si pamatuju, že jsem si jedno odpoledne jsem přišel ze školy. Šel jsem na takový ten LimeWire, nebo jak se to jmenovalo. Hmm. Pamatuješ si to? Hmm. A tam si to nějak od někud stahoval, protože stahoval to 2 dny, nebo jako aspoň já, kamarádi třeba Nikola Stušl, vím, že jemu to jelo teda rychlejc, ale mě se to stahovalo prostě fakt třeba 2 dny a pak to, se to seklo na něčem a znovu, víš co. Jako. Mm-hmm.
A tam nějak jsem zkoušel od Dub Pistols, jo, Dub Pistols a něco jsem tam jako psal, nevím ani, jak jsem se na to dostal. A takhle se to jako dotáhlo a já si pamatuju, že jsem zkusil předtím strašně moc těch písniček, já jsem na to dvakrát kliknul. A bylo to ono. A teď jenom tam začne hrát ta nota a jenom si říkám, ty vole, to je asi ono, to je asi ono. A teď to jenom začne tam prostě do toho ten jako repík a yes, yes, a mám to. Teď jsem si to hodil do té 32 megabajtový MP3, kam se ti vyšlo prostě třeba 6 songů. Mm-hmm. Tak jsem si to tam dal a jel jsem s tím do skateparku na Lužiny a úplně... Opět by to hrálo a já jsem to fakt týden v kuse dokola. A to dám do toho, to dám odkaz na to na YouTube, na ten song. To je prostě, to v té době pro mě znamenalo strašně moc to najít. To bylo totiž štěstí. Třeba dneska fakt jenom, ten časem už to má tak vychytaný, že vlastně dřív to bylo tak, ještě podle mě nedávno, že si třeba koukal, dejme tomu na mobilu nebo na tabletu si koukal na skateový video, hrál tam nějaký song a když se ti líbil, tak jsi musel vzít k tomu telefon a poslouchat to, to možná i lidi nevědí, co mají Shazam, a poslouchat to, že ti to hrálo to video a ty jsi to s tím telefonem jako odposlouchával. No, no. Ale teďka už normálně ty zapneš Shazam přímo v tom přístroji, normálně koukáš na to video a ono ti to už rovnou vyjede. Nepotřebuješ k tomu druhý přístroj, který to bude Shazamovat. Okay, okay. Jo? Takže takhle strašně primitivní to je. Já si vzpomenu, že jsem si dělal soundtracky ze skateových videí. Ty vole, to musela být práce. Ne, vlastně já jsem, že jo, když jsem tehdy ještě dělal na skate video site, že jsem tam doplňoval ty videa a tohle, tak tam ty soundtracky jeli a teď jsem teď jako a ten neznámej song, jo, že bylo třeba, já nevím, 4 party neznámej song, 4 party jako další byly známý. A teď jako, ty, já na to musím přijít. Takže ty si zapnul to skateový video na videokazetě a teď jako, ty vole, to musím, a teď poslouchal třeba text, jo, a snažil ses jako podle toho textu, jako podle toho, co tam zpívají, jako najít, ty vole. No je to, to je pekelný, no, já mám nějaký, u některých videí, tak je třeba jenom jako intro, a to intro je tak strašně dobrý, že si to, to mě na to štve, že to beru jako zradu, že ten Shazam, který ví všechno, tak občas mi fakt něco nenajde. Jo, většinou to třeba možná někdo vytvořil jenom to intro, jenom proto, takže to takový není ani song. Ale je to tak strašně dobrý hudebně, že prostě... Ona spousta jako je videí, kde vlastně dělali hudbu ty skejťáci, který na tom videu jezdí. A jsou to prostě věci, které dělají jasně přímo proto. Takže to kolikrát ani nejde. Ale našel jsem na Instagramu, nebo kde to bylo, tak tam týpci hrajou, hele, to je boží, to je to, tam musím taky najít. Oni hrajou na nějakou, jakoby ne pilu, na nějaký nástroj, jako, no je to tak nějaká asi jako pila, nebo jak se to jako hejbe, a dělá takový, no tak to takhle vůbec nedělá, dělá to jiná, ty vole. Hej, tak jak jsem to slyšel, to si musím okamžitě stáhnout, všechny, ale to si dám jako vyzvánění. To si musím okamžitě stáhnout. Počkej, já si zapnu Shazam, zopakuješ to. Ne, ale hele, no prostě tam hrajou jako na takový pily, ale to dělá tak strašně dobrý, hele, já ti to pak musím. Není takový to wow, wow, wow? Jo, tak ty jsi to udělal dobře. Wow, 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 wow. Ale jako opravdu bez legrace. A to tak to dělá, když projíváš. Ale oni do toho mají nějaký jako beat a ono to vytvoří tak kurva nejlepší, prostě opět jsem. A já jsem si to normálně dal a někomu to přišlo taky tak. Já jsem si to normálně zkusil Shazamnout, kdyby náhodou. Ano, má je to na Spotify udělaný, jako oni to totiž jenom úsek třeba 30 sekund, který dělají tady ten. A je to tak strašně dobrý, že to někdo z toho udělal jako smyčku, prostě třeba 5-minutovou, aby to bylo jako song. Mm-hmm. A normálně si to jako v autě si to jedu. A hele, to je tak dobrý. To mi pustíš, teda. No. A škoda, ty si musíš pak pořešit ten audio systém trošku v autě vlastně. To by šlo, no. Tom, no. Ale by the way, vlastně kecal jsem, viděl jsem teď v poslední době, zhruba před týdnem, dokument o Mobim. Tak to musí být hodně dobrý. Ty vole, jako no, Mobiho, to je takový ten interpret, který ho jako si nepustím sám, ale vždycky, když to slyšíš, tak se ti to líbí, neurazí tě to. Nepřepneš to prostě. A mě to poslední album hrozně baví, co viděl. Ale třeba tam, třeba jsem myslel, že jsou desítky songů, který bych vůbec neřekl, že jsou od Mobiho a znám je. Jo, že to je jako takový multi prostě žánrovej interpret, ale jako celá ta jeho životní jakoby cesta, jo? Jako ta volatilita toho života, kdy byl jako najednou z ničeho, ze skvotu najednou byl slavný a pak absolutní propad dolů, kdy prostě napsal punkový album a prostě a největší propad a tohle to, no, a prostě přemýšlel o tom, vrátil se prostě někam, kde bydlel předtím, že bude zase učit, víš co, a to a zase najednou
napsal play to album a prostě absolutně výstřel, úplně výstřel jako do nebe, že najednou byl v baráku, byl v mrakodrapu, vole, s P. Diddym, Madonou a takhle, prostě byli tam 4 apartmány, on byl v jednom, koukal ven, prostě najednou byl úplně na největším vrcholu, ale zároveň to je řízlý tím, že prostě měl v ten moment, kdy byl jako v tom postavení a v té tvorbě a všechno úplně na absolutním vrcholu, tak psychicky byl absolutně nejníž, co kdy byla. Nevyskočil z toho mrakodrapu jenom proto, všechno, jenom proto, že prostě nešlo otevřít to okno prostě, víš co, v tom mrakodrapu a prostě sežela ráno prostě nějaký, vole, Xanaxi a tohle prostě po té profetované noci. No a to dávali na Netflixu nebo kde? Hele, tohle dávali na Artu. Ale to bude určitě jako kdekoliv jinde, jo. Ale prostě já se úplně na to čumě říkám, ty, a že je prostě 30 let vegán a že prostě jakoby je tváří toho boje proti jako zabíjení zvířat kvůli potravě a takhle. Jako hrozně si mě tím zase získal, jo, že jsem prostě druhý den přišel do kanclu a pracoval jsem a pustil jsem si celý den mobil. A najednou vím, že ty tvoříš to ceníš, pitomče, najednou to ceníš úplně jako jinak, no, jo? Jasně, no. Když najednou vidíš tu lidskou tvář toho člověka, že to vlastně je úplně normální týpek, jo, který si prožil vlastně ještě jako mnohem deepovější dna než třeba ty nebo tohle, jo, a prostě najednou máš k tomu mnohem blíž. A to, no, to takhle to dobrý, často bývá u interpretů, který jakoby ty je neignoruješ, víš, že existují, neuráží tě ta muzika, prostě nějak o ní víš, ale nepustíš si ji nikdy sám, že když prostě ti máš možnost si pouštět, vole, někde jako songy, aby to jelo, prostě to, nikdy to nepustíš. A pak vidíš dokument o tom člověku jako takovým, co všechno prožil a tohle, nebo i pitomej film třeba, jo? Takhle jsem to měl s Eminemem třeba. Že jasně, jsem viděl prostě jo. ten film s ním a viděl jsem úplně jinou tvář toho člověka, jakoby. A najednou tě to začne zajímat víc. A i se ti tak nějak odšpuntuje, odblokuje něco v palici, že můžeš mít nějakou slabou averzi vůči tomu třeba nebo něco a v ten moment se to odblokuje a najednou tu muziku přijmeš a působí na tebe úplně jinak, mnohem intenzivněji. Hele, já to mám takhle jako hozený možná odmala, že já jakoby slyším dobrý song, ale potřebuju vědět, kdo ho udělal, jak vzniknul, jak ten člověk vypadá, co prožil. Aha. Jo, že já se o to zajímám. Mm-hmm. Jo, že prostě, OK, no tak dobře, může mě bavit song od Tokyo Hotel, ale vím, že to prostě ta kapela je mrtka. Jo, že rozumím, to, jo. A pak ale potlučuješ to, že se ti to líbí. No jasně, jo, ale já potřebuju to, aby ta kapela nebyla mrtka. Jasně, ale jinak já nejsem schopný to poslouchat. Jasně. Jo, a když někdo prostě řekne, jako, ale dobře, jako ale bavíš si třeba s lidma a řekneš jim, ty vole, jak můžeš poslouchat Ortel? A teď má hezký písničky. Ale teď to jsou úplný čuráci. Jasně. Jo. To mě vůbec nezajímá. Jasně, ale tady jo, ten, ale tady ale ten kontraefekt. To čuráci. Tady ten kontraefekt, to vlastně mám taky, jakoby, že se vlastně sám sebe jako přesvědčuji o tom, že se mi třeba něco nelíbí proto, že to vnímáme negativně tu věc. Jo? Je nějaký interpret, já nevím prostě, ale on složí takovou melodii, že ať chceš, či nechceš, se ti to líbí. Hele, ale tak víš, jasný, že je ti ten člověk odporný. No, a teď prostě se to sobě bije prostě. Jo? To je prostě ta jasný kontra toho, že... Ale zase na druhou stranu té hudby a všeho možného je tolik, že ty tohle můžeš dělat. Jakoby, můžeš, ale bavme se o tom, že ty mi řekneš, ta písnička se mi nelíbí, ale jenom proto, že nemáš rád toho interpreta. Samozřejmě. Ale tobě se líbí ta melodie. O tom to je. Že prostě jako ty se ale ochudíš taky, o to. Tak si taky, vole, a taky ráno, vole, jedu do práce s kolegou a on má puštěný Radio Impuls a hraje tam Miraj a já si to celý den zpívám v práci, vole. Ano, tak aniž ale chtěl. Zpívat si sračku neznamená, že se ti líbí. To většinou ty sračku jední věci, které zaslechneš k ránu, ti pak jakoby rezonujou v té palici, jak jako den, cyklicky tě, nějak furt do kolečka. Říkáš si, ty vole, proč mám v hlavě tuhle srajdu, ty vole, pojď to něčím přebít, vole, a musíš to přebít, vole, vodkou. Children of Bodom, ty vole, aby to prostě zmizelo, ty vole. Children of Bodom je dobrý, jo. Hele, no. Hej, tak co, už skončíme s těma týdama? Asi se na to vysereme. Se to nikdo neskončí. Ale s čím skončíme? Jsme tu pomalu 2 hodiny. Tyve, no to je dost, hele. Ale pan Prokeš ještě nemá dost. Ne, já měl zase čurdit trošku. Půjdeš na skate dneska, nebo ne? Tyve, mohli bychom si zaskýt. Ale já bych to viděl tak, že bychom si zjistili, jestli jsou ty autíčka dneska tam v těch dobře chodících. Když nebudou, tak normálně... Tak já to hele, tak já zavolám Holovi. No tak to asi nebudeme řešit tady v podcastu, to, co budeme dneska. Budeme skejtovat, jako to jo. Hele, a počkej, jak to teda, když už jsme u toho skejtu dopadlo s tím klukem, co se teď 6 minut holil na YouTube? Udělal ten trik nebo ne?
Jirka Spielberg. Fekir Switch Front Krug. Takže nám dluží každý mu trojku. U toho je teda těžký, musím říct, to je taky nevděčný, že jmenuje se to Fekvar, ale ty to musíš otočit jako mnohem víc. Je tam, točí se to fakt jako hodně. O 45 stupňů? No, točí se to hodně, což je jakoby vizuálně o dost víc. Musíš to fakt jako rozvrtulit. No. Jako já jsem viděl nějaký záběry, Kuba to nevrátil. Čili jsme vyhráli my, jako vyhráli, je to škoda. Ale každý prostě, desítku? Nebo jak to bylo? Já nevím, myslím, že večeři. Večeři? Popravdě nevím, ale večeři s chlastem, takže. Já nevím, o čem jste se sázeli. Ale co kdybychom si takhle stanovovali, vole, challenge. Jo, ale já mám jeden challenge pro celou skateovou normálně komunitu. A je, takže teď globálně, připínejte satelity. No. Ale pozor, pouze pro českou. Mám tady jednu takovou výzvu. To jsi myslel, že Američani se do toho zapojí. Ale nikdy nevíš. Někdo udělal trik, který ještě nikdo nikdy neudělal. Tady v Čechách máme jeden takový nešvar, posledních podle mě jako 30 let, co se tady skateuje. Jo. Padly tady různý triky, já jsem to říkal už asi i ve SkateShop podcastu, myslím. Zkrátka je prostě jeden trik, který jsem ještě neviděl nikoho tady v Čechách udělat. Můžu hádat? No. Nose grab Benihana. Ten taky, jo, a já bych si vyžádal jiný, poprosím. Prostě frontside flip switch nose willy. V Čechách jsem nikdy neviděl nikoho udělat. Nikdy. A prostě jako to je trik, který přitom kluci Americe, tamhle za mořem. Jako nesčetně krát. Potom je hrozně krutej trik, jo. Jirka Hronek. Ale no a viděl jsi to? Odhaduju. No to jsou tyhle ty odhady. Člověk, by to nikdo to nenatočil. Tak jestli někdo, mohli bychom dávat vždycky výzvu nějakou. No. Pokaždé, okay. Teďka mě to výzvu, napadlo ano. A mě to přijde jako docela mě. A mohli bychom si tipnout, kdo to udělá. Takže já dám teďka Hronek. Výzvu a musíme to hrát tak, že u těch technických se nesmí říkat Jirka Hronek. Protože tam jako toho... Ne, můžu si říct, Jirka, ne, já bych neřekl. Ale co mě nezajímá, když to někdo jiný nezvládne. No, ten má vychytaný tyhle ty vesmíšnou zvodičku, ale nejsem si jistý, jestli... Hele, ale pojďme je motivovat něčím. No hele, prostě frontside flip switch nose willy. Ne backside flip switch nose takový, ale já jsem to udělal na backside, to mě nezajímá. Frontside flip switch nose willy, protože ty lidi na to schopnost mají, ale nikdo to v Čechách... Opravdu nenajdeš jediný záběr, že by to někdo někdy udělal v Čechách. Nikdy. A to není žádný, jakože, já nevím... Noel Backsmith, jo, že bys vymyslel nějaký jako nesmysl, Fecky Flip Switch Backsmith. No, prostě to je jako existující trik, to je jako udělané, nebavíme o ničem, no. To Kotlina. No. A tak co za to? No, nebo tak to já nic nedám, vole. Já jako respekt, to je bude první, jako je to regulární, nebude v Čechách. Motivace, no jasně, tak dobře, tak jako jasně. Nemusíme furt někomu něco dávat, vole. Nikdo mu nic nedal, ty nomu. Dělá pro sebe, ne, vole, že bude první. To je pravda. To je pravda. No, tak to jsem zvědavý, jestli to vůbec někdo bude zkoušet tady po těch debilních kecech. A to bychom mohli možná taky najít na YouTube, ne? Najdeš to? Ten jak to trik, vypadá? Jak to někdo dělá? Tak to jako právě udělalo mraky lidí už, jo? No jasně, ale aby jsme to dali taky do toho popisku, víš? No, může, jenom se pak domluvíš. Proč mám pocit, že to udělal Kosten? To udělal spousta tak lidí, ten to taky udělal, ten to určitě udělal. Tak proč mám pocit, proč Kostner udělal všechno? Ale podle mě to, možná podle mě to udělali třeba Dave Mayhew, jako ještě tehdy. A Dave Mayhew, jaký měl on pro modely, kdo to ví? Neříkej to ty teda, když to víš. Siriusy. D. D4. D3. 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 No, klasický D3. A D4 byly třebový. No a až tam vliv vietnamských napodobeniny jako dobil hranice. Pro model Dave Mayhew, no dobře. Firma, za kterou skateoval. Kdo? Skatey, Dave Mayhew, když jste taky tří, vole. No to nevím, vím, no, že to byl tak. Víš, vole, D3, že D4 byly. No a na co začínalo to? Maple. Maple skateboard. No tak to budou Maple skateboards. Když se začínalo na Maple, vole. No ne, hele, už to asi ukončíme, aby nás lidi nevypínali v půlce, už jsme tady skoro 2 hodiny. Tam, no. Jo? Marku. Jo. Příště. Jo. Ne, dobrý, v klidu, tě, jako jsem nic nechci, já chci čurdit. Čudit jste? Čurdit. Dobře, takže máme výzvu, typli jsme si, já jsem si typl Karděl a ty Hronka a ty. No a já někoho vlastně. A proč netypneš sebe a neuděláš to sám, ty já to vole? Neudělám, to, já to úplně uděláš. Vidím. To je takhle, děláš frontkick, zmáčkneš si ten jakoby tail a vystřelíš si ten skate přímo do holeně. To jakoby vím, že to se stane, takže to já to dělat nebudu. Jak už predikuje to, že se zraní, ale no, zkus to udělat, to že ty na to máš. Ne, Mirku, ne, ty ne, na to máš. To. Po nějaký době, no dobře, hele, tak je řeknu jedno jméno. Tomšovský. Mě napadá jako opravdu ten...
Jirka Hronek, no. Ježíš, ty jsi trapák, ty vole, do píči. Vidíte milion techniků, vole, tady u nás. Ale já si nedokážu představit, kdo by udělal frontky, kdo Switch nozvilí, jako. Protože to je fakt taková jako blbost, no. Takhle vypadají vždycky po kalbě? Já? Ne, myslím, Pašíka. Jo, počkej. Pašík by to mohl. Jenomže prostě stejně nevím. No. Vlastně. To je jedno, nebudeme se tady trápit, tím já prostě nikoho nevím. Jedno, prostě výzva, prostě nevím. No. Rozluč se. S kým? No, s našima fanouškama. Čau, fanoušci. Já si to ještě povítám kapitánu. Nebo spíš takhle, čau, fanoušku, protože budeš asi tak jeden, vole. A to budu já. Já jsem rád, že jsme vám mohli předvíst náš nový pořad. Byl to takový jako uvolněný. A vypustíme to vůbec. Switch off, prostě vypínačka. Určitě. Nebo vy si to máte dobrý pocit? Ale já jsem v pohodě. Ale mě tady jedno, mě všechno jedno. Ne, mu to vypadne. Ale tak se mějte krásně, dávajte odběry, lajky, pozdravte diváky. Jdeme si začíchat ven. Čus. Kanagon. Čus. Trošku stylověj, zvolený si Němec, ne? Jak on má čau? Tak der čus. Jsem řekl jako. Tak jo, děkujem za to, že jste to vytrpěli až do konce. Pokud jste to vytrpěli. A když jste to nevytrpěli, tak to nevíte, že jste to vytrpěli. A pojďte skejtovat s náma, jdeme do Řepory. Akorát to bude asi tak... Pojď, ať to tleskne, pojď se dát chlapsky. Ty vole. Ty vole, možná závaš ujedný, aj tušky. Ty vole, ty křuplov. No vole. Já jsem si to tady prokřuplnul něco. Promiň. No, tak já jdu točit další díla, chlapci, jdeme skejtovat. Tak jo. Tak čus. Odběr, like, zvoneček, čus.